My jsme se domluvili s panem kolegou, že vlastně to moje dnešní povídání by mělo být věnováno českým vojákům na frontách první a druhé světové války. Vzhledem k tomu, kolik času na to máme, je možná až troufalé, že jsme to se rozkročili s tím tématem takto doširoka, nebo že jsem ho nabídl takto široké, protože logicky, kdybychom chtěli jít po všech těch věcech detailně, tak to nejsme schopni zvládnout, anebo bychom možná končili tak za dva, za tři dny. Já jsem si připravil zároveň pár obrázků k tomu tématu a spíš se budu snažit, řekněme, projít nějakou takovou základní osu, která by vás mohla zajímat a případně nebo a určitě nechám prostor k tomu, abyste se mohli ptát na věci, které vás zajímají a které by pro vás mohly být zajímavé, třeba kterých se buď dotknu jenom okrajově, nebo které naopak třeba nezmíním, nebo naopak budete mít zájem se o nich dozvědět něco malinko víc. Já jsem, když jsem to zkoušel, jak jste určitě někteří viděli vlastně takový ten obrázek vojáků rakousko-uherské armády, tenhle pořízený v roce 1916. Já se moc omlouvám, že se k vám tady obracím zády, ale domluvili jsme se s kolegou, že musím se, nesmím nikde moc pochodovat a mám se pohrat v těchto místech, takže budu se snažit. Prakticky pro většinu našich krajanů anebo mužů z Čech a Moravy začínala ta válka takhle nějakým takovýmhle způsobem. Možná ta uniforma byla ještě trošku staršího typu. Všechno začalo v létě roku 14 a myslím si, že možná je až neuvěřitelné, že tehdy prakticky nikdo si nepřipouštěl, že by v dohledné době měla nějaká válka vypuknout. Dá se říct, že tehdejší svět, když se podíváte na architekturu, obrazy a další věci, které v té době vznikají, tak to je doznívající nádherná secese, věci, kde se objevují úžasné technické vynálezy, lidé začínají létat. Všichni si víceméně myslí, že teďka z těch fantastických vynálezů a fantastických věcí, že před námi století, to 20., které bude stoletím pokroku a všeho pozitivního, co lidstvo je schopno vytvořit. Jak se bohužel ukázalo, opak byl plnou pravdou. A po atentátu v Sarajevu vypukne válka, kterou mnoho lidí se v tu chvíli domnívá, že je to válka krátkodobá, že půjde o jakousi trestnou výpravu vůči Srbsku, které, jak Rakousko-Uhersko tvrdí, bylo stálo za atentátem na následníka trůnu a tedy za jeho smrtí a smrtí jeho manželky. A tím pádem trestná výprava. Dokonce mnoho lidí se domnívá, že taky se tak ty tátové loučí. Tak do švestek jsme doma. Ale nikdo neřekl, do kterých švestek. Jak se bohužel ukázalo, nebyly to ani ty v tom roce 14, ani v 15, ani v 16. A ta válka veskrze je válkou, která se přenese opravdu do obludného vraždění a je celkem jedno, jestli ty muži z Čech a Moravy a z dalších míst světa jsou nasazováni na bojištích, jestli na východní nebo západní frontě. Pro většinu Čechů v rakouské uniformě, když se hovoří o válce, anebo ono je to i v písničkách, můj děda válčil na Pijávě. Takže vždycky se vzpomíná jedna italská řeka, kam se vlastně rakouská armáda ale dostala až v roce 1917-18. A můžete slyšet, že můj děda padl na Pijávě od lidí, když pak zjistíte, tak jejich děda leží někde v Močálech na východní frontě, padl někde u Přemyšlu už v roce 14, ale ta Pijáva je v lidech zažraná, takže vždycky všichni hovoří o válčení na Pijávě. Možná ještě krutějším bojištěm, kde byly nasazeni Češi, na které se často zapomíná, je Slovinský Kras, kde proběhlo několik ofenzív na řece Soči a kde ty boje a jejich stopy jsou vlastně dodnes patrné a kde opravdu celá řada Čechů našla vlastně místo svého posledního odpočinku. Někdy se také říká, kolika vlastně Čechů se ta první válka dotkla. Dá se říci, že milionů. Protože jenom do té armády rakousko-uherské podle velice střízlivých odhadů z území českých zemí koruny české narukovalo na 1 200 000 mužů a z nich se domů 300 tisíc nevrátilo. Teďka neřeším, jestli byly národnosti české nebo německé, ale ti, kteří rukovali vlastně z českých zemí, ale na 300 tisíc padlých. Samozřejmě další se vrátili zranění, často nejenom na těle, ale mnohdy i na duši. A mnozí z nich
vlastně, řekněme se to, dotkla ta válka zprostředkovaně dalších milionů lidí, protože v okamžiku, kdy máte hospodářství, na kterém vyrůstají dva synové, ti dva synové padnou a najednou staří rodiče nemají komu to hospodářství předat. Když je zůstane vdova s 5, 6, 7, 8, 12 dětmi a schází živitel, tak pochopitelně se to nemůže neprojevit na životě těch lidí. Mnoho mužů tedy prošlo rakousko-uherskou armádou, kam narukovali jako občané rakousko-uherska. Splnění, řekněme to, čemu se říkalo čestná vlastenecká povinnost. Nicméně pro řadu mužů se už v době, kdy do té armády rukovali, otevírala věc, řekněme, jiná, protože tady byla poměrně silná výchova vlastenecká a hodně ovlivněná nejenom obrozením, ale už potom celou řadou dalších jiných věcí, včetně takových spolků, jako byl Sokol a podobně, kdy mnoho těch mužů začíná směřovat k něčemu, co jdou sice na frontu, ale jsou poměrně brzy, dochází mnoho z nich, nebo řada z nich přechází na druhou stranu, využívají první příležitosti k tomu, aby se vzdali. Není to běžná záležitost těch, kteří vlastně dezertují nebo se nechají zajmout, je samozřejmě menšina, ale takové případy jsou a s tím, jak přibývá mrtvých a padlých, musím říct, že skutečně ty první boje rakousko-uherské armády, zejména ten rok 1914 v Haliči, je bojem, nebo řekněme, poválčením děsivým, protože a to i na těch dalších frontách, protože rakousko-uherská armáda prakticky během prvního válečného roku ztrácí více jak polovinu svého profesionálního důstojnického sboru. Ta armáda na tu válku není připravená a rozhodně ne na válku dlouhou a ty ztráty se množí a jsou s tím obrovské problémy, ale tím malinko odbíhám. To, co jsem chtěl říct, je, že se nechávají zajmout nebo padnou do zajetí a tam se otevírá cesta k tomu, co je vlastně potom novodobou českou státností nebo československou státností a to je vlastně vznik legií. Já tam záměrně ten druhý obrázek, který tam mám pána, kterého samozřejmě všichni poznáte. Prvního prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, není to na koni Hektor, který byl všude říkán, je to kůň jiný, je to před Lánským zámkem. Ale ten důvod, proč tady mám zrovna tenhle obrázek, je ten, že pan prezident má na hlavě čepici, která vešla do našich dějin a často bývá popisována jako Masaryčka. Mnoho lidí už vlastně neví, že nejde o nějaký módní výstřelek pana prezidenta, který by mu udělal nějaký módní návrhář, ale že ta čepice vychází z bývalé čepice prostého vojáka nebo řadového vojáka ruské carské armády. To, že i pan prezident nosil samozřejmě ušitou pro něj s tou lentočkou, s tím bílo-červenou, kterou nosili i naši vojáci v Rusku, příslušníci legií, jako znak toho, že rozvázali, řekněme, své vztahy s Rakouskem Uherskem a dali se do služeb legií, tak to je taková ukázka i toho, co pan prezident říkával, že bez legií by vlastně nebylo naší samostatnosti a tím pádem ani Československé republiky. Ono někdy slýcháte, že vlastně legionáři byli ti, kteří nějakým způsobem zradili. Já si to nemyslím. Já si myslím, že to byli lidé, kteří museli často projít velice složitou vnitřní revolucí, pokud bychom to tak mohli nazvat, protože jestliže Masaryk hovoří o národní revoluci ve vztahu ke vzniku legií, tak myslím si, že každou tou revolucí, jakousi vnitřní, se musel projít každý ten voják. Ono, my máme tendenci, a to se netýká jenom legií, a netýká se to první nebo druhé světové války, a myslím, že se to týká i našich třeba nedávných dějin, často ty dějiny posuzovat prizmatem toho, že my víme, jak to dopadlo. Jako vy víte, že válka skončí první za 4 roky, vy víte, že ta druhá za 6 let, to znamená, dá se tak nějak předpokládat, že dobře, tak třeba 4 roky nebo vstoupím do legií, vrátím se, budu velký hrdina a pokud se mi nic nestane. Ale ti lidé tehdy, když do těch třeba legií vstupovali, v těch ruských zajateckých táborech, tak ta situace jejich byla daleko složitější. Oni pochopitelně, mnoho z nich si prošlo velice krvavými boji na frontě. A vemte si, že vlastně se ocitli v táboře zajateckém, kde svým způsobem, pokud by neonemocněli nějakou těžkou chorobou, tak vlastně podle určitých regulí o ně muselo být postaráno, oni dostali pravidelně najíst. Měli celkem mnoho, některé ty zajatecké tábory, takhle existovaly obrovské rozdíly v Rusku speciálně, ale
někde měli i docela slušné kulturní vyžití, existovaly tam různé hudební kapely, spolky divadelní a podobně, byly tam knihovny, přes Červený kříž se dostávali k celé řadě dalších věcí, to znamená, měli, mohli udržovat písemný kontakt s rodinou pomocí různých lístků dopisových a podobně. To znamená, v tom táboře se celkem neměli úplně špatně a mohli si říct dobře, tak teďka já jsem vlastně utekl z toho pekla, toho vraždění a vlastně mě čeká tady jenom to tady odsedět několik měsíců, než ta válka skončí, protože jednou skončit musí a pak já se vrátím do bezpečí ke svým blízkým. Ti, kteří najednou se rozhodují uposlechnout vstupu do jakýchsi legií, musí počítat s tím, že se vlastně znovu vrátí na frontu, že zřejmě budou bojovat, že můžou opět vlastně hazardují s vlastním životem, že můžou ten život obětovat v rámci nějakých bojů. Nehledě na to, že co když ta válka dopadne jinak a co když tu válku vyhraje Rakousko. Takže to pro ty lidi znamená fakticky nemožnost návratu zpátky domů ke svým blízkým, protože by mohli být souzeni jako vlastizrádci. Nehledě na to už pouhá služba v legiích, pokud někdo podá informaci, že já jsem do těch legií vstoupil, může vážně ohrozit moji rodinu doma, protože můžou být jim třeba zastaveny výplaty sociálních dávek, případně se mohou stát obětí nějaké formy perzekuce, což se opravdu dělo. Nedělejme si iluze, v zajateckých táborech existovaly různé skupiny udavačů, které samozřejmě při první příležitosti na nějakou místní četnickou stanici v místě bydliště jejich krajana, který odešel a dal se do legií, poskytli upozornění, že ten člověk si nezaslouží, aby nadále jeho rodina byla nějakým způsobem podporována rakouskými úřady. Pokud hovořím o legiích, ale tak a o legiích doplňovaných ze stran zajatců, tak nesmím zapomenout na jednu věc, že byly ještě dvě výjimky a hnedka na počátku války, a to byly vlastně legie, které vznikaly v Rusku a legie, které vznikaly ve Francii. Tenhle obrázek, tady neúplně kvalitní, byl pořízený na Sofijském náměstí v Kyjevě. Je to svěcení praporu České družiny, což byla jednotka z českých dobrovolníků nebo československých dobrovolníků, ale valnou většinou krajanů, kteří byli dlouhodobě usedlí v Rusku a působili tam mnozí z nich třeba jako obchodní zástupci firem, jako byl třeba Laurina Klement, nebo mnoho z nich působilo na školách jako učitele tělocviku a podobně. A ti se vlastně shromáždili po té, co došlo k vypovězení války a objevila se mezi nimi poměrně revoluční myšlenka, že je potřeba takhle, že světový, nebo ta válka, která vypukla, je příležitostí, aby se dostali, aby vlastně díky ozbrojenému boji se podařilo znovu obnovit Československou, nebo tehdy se hovořilo o české státnosti. Těch krajanů se přihlásilo na 800. Dá se říci, že to měli složité nejenom ve vztahu k tomu, kdyby byli zajati, což pak ten problém, jak to s nimi končí, ale tady máme teda ještě vidět prapor, ale jinak pro většinu zajatých legionářů cesta byla na Šibenici. Tohle se přímo poprava příslušníků české družiny ve Vadovicích u Krakova, dvou, kteří byli chyceni. A je to nejenom složitá situace v případě zajetí, ale složitá situace pro řadu těch Čechů vůbec nějakým způsobem přesvědčit oficiální carská místa o svém zájmu skutečně pod, řekám, po boku carské armády bojovat proti rakousko-uherské monarchii, za, aby se dostali, řekněme, k nějaké vlastní státnosti. Dá se říci, že Rusové nechápali. Byli to pro ně nějací divní Austriáci, kteří vlastně jdou proti svému císaři, vlastně není úplně jasné, co tím myslí. Dobře, tak třeba zradili jako císaře, a co když jednou zradí je a tak dále. To znamená, že by tam bylo nějaké nadšené přijímání těch lidí, rozhodně nebylo. Musela se ujít strašně dlouhá cesta, než ti, kteří vlastně do legie vstoupili, nebo tehdy ještě do české družiny vstoupili, osvědčili své schopnosti skutečně v bojových akcích, kdy byli nasazováni jako příslušníci nějakých poločet, čet, rot, půlrot v rámci různých ruských divizí na frontě, kde fungovali většinou jako rozvědčíci, mohli bychom to nazvat možná průzkumníci podle současné terminologie, jako vojáci, kteří byli schopni, protože znali dokonale služební jazyky rakousko-uherské monarchie, minimálně tu němčinu,
češtinu, celá řada třeba i maďarštinu, tak byli schopni vlastně třeba se dostat k zákupům nebo dokonce i přímo do zákupu převlečení za rakouské vojáky, byli schopni získávat informace, rozšiřovat letáky, přemlouvat třeba další vojáky k dezercím a podobně. A v případě, že bylo zapotřebí, tak opravdu bojovat se zbraní v ruce při nejrůznějších rozvědkách a dá se říct, že mnoho těch příslušníků české družiny dosáhlo dekorování opravdu nejvyššími tehdy carskými vyznamenáními a řádem svatého Jiří a podobně, ale samozřejmě i řády svaté Anny, svatého Vladimíra a podobně. Těch dekorací, těch legionářů, zejména i v počátcích, vlastně, nebo v době té carské éry našich lidí v Rusku, je poměrně velice velké množství. Tady je jeden takový fotografie, která s legiemi nesouvisí, ale to je třeba záběr z jednoho z baráků, jednoho z těch zajateckých táborů, kde si v Rusku toho trošku lepšího. Vlastně ubikace vlastně zajatců s nějakými věcmi zavěšenými, více místnosti s nějakými stolky, kde se dalo nějak spát, existovat, kde se víceméně žilo, ale tam to je, řekněme, ten průměrný tábor. Existovaly lepší, ale existovaly také některé výrazně, výrazně horší. Pokud jde o legie v Rusku, možná klíčovým momentem při různých těch obdobích jejich budování, rozšiřování potom o další zajatce je klíčovým datem je 2. červenec roku 1917, což je datum, kdy došlo u ukrajinského Zborova k bitvě, která přinesla obrovské vítězství československým legiím. Je to zvláštní případ, protože jestliže, jak jsem říkal, až do té doby ty českoslovenští vojáci nebo legionáři nebo družiníci, to je zajímavé taky, oni si legionáři neříkali, dokonce to legionáři brali zpočátku jako nadávku. Tam oni většinou se označovali jako dobrovolci nebo dobrovolníci. Teprve později po válce, po první světové válce, když se řekněme, hovořilo o legiích, tak potom bylo přijato tohle označení a teď v současné době už nikdo si vlastně víceméně neuvědomuje, že to pro ně bylo zpočátku jen těžko stravitelné. Ale v případě boje u Zborova došlo k zajímavé situaci, kdy na obou dvou stranách fronty stály české jednotky. Na jedné straně československá brigáda, která tam byla soustředěna opravdu od všech těch divizí, kde tam bylo na 3,5 tisíce vojáků, a na druhé straně jednotky rakousko-uherské armády, ale z toho částečně pluky, které byly doplňované z českých zemí, například 75. z Jindřichova, Hradce a podobně. Ono často se potom říkalo, že ten úspěch Čechů byl způsoben tím, že ty pluky nebo ti vojáci v rakousko-uherských uniformách, ti Češi vlastně nebojovali kvalitně, není to pravda. Tam došlo opravdu k velice krutým řežím, k bojům muže proti muži, bojům v zákopech, kdy se bojovalo velice tvrdě a kdy nebylo moc času na to řešit, jestli ten druhý mluví česky nebo ne. A když čtete si vzpomínky těch lidí, kteří tím bojem tehdy prošli, tak tam vidíte jednoznačně, ať už ti, kteří byli v rakousko-uherských uniformách tehdy a pak třeba přešli do legií, nebo ti, kteří tam bojovali jako legionáři, nebyl tam čas rozlišovat, kdo mluví česky. A i sami ti legionáři třeba říkají, že vyběhl pro nich proti němu nějaký podporučík a vytáhoval pistoli, jenom prostřelil hlavu jenom od boku puškou a pak zjistil, že to byl nějaký kluk z Českých Budějovic, takže Češi tam bojovali proti Čechům a Češi tam Čechy zabíjeli. Docházelo tam k zajímavým setkáním, jestliže to vypadá jako z blbého filmu, to musím říci, aby se potkal bratr s bratrem, každý v jiné uniformě, nebo otec se synem, tak u Zborova se to dělo. Je tam několik desítek případů, kdy vlastně v průběhu toho boje nebo po té bitvě, když jdou zajatí, jsou vedení zajatí rakouští vojáci, tak najednou se zjistí, třeba někdo pozná bratra nebo kluka ze sousední vesnice nebo otec syna. Skutečně se to tam dělo a ty případy tam byly. Zborov byl důležitý z toho důvodu, že je to v době, kdy carská armáda se ocitá, řekněme, v jakémsi vnitřním rozvalu. Je rozleptaná vlastně už tehdy poměrně značně bolševickou propagandou, možná i vlastní neschopností a najednou nějaká malá skupina Čechů, opravdu na ruské poměry malá, 3,5 tisíce, nebylo vlastně tehdy žádné číslo. Tam dosáhne obrovského úspěchu, kdy prorazí do hloubky více než 4 kilometrů, zajme víc vojáků, než sama má, ukořistí několik desítek děl a kulometů. Takže ten výsledek je skutečně fenomenální, tak fenomenální, že se objevuje v ruských médiích,
ale dokonce o něm musí informovat i média Rakouska, která dokonce tam poprvé zmiňují, že u Zborova stála vlastně proti rakouským jednotkám Československá brigáda. Ono už pouhý ten fakt, že to byla brigáda, působil i na lidi doma, kteří byli, řekněme, orientováni proti rakousky jako téměř zjevení, protože se hovořilo najednou, brigáda to není 10 vojáků, že? Brigáda to se bavíme o stovkách nebo většinou tisících mužů. I tohle to bylo velice důležité. Pro naše legionáře to znamenalo, že ruská oficiální místa si najednou uvědomila, že tam má skupinu lidí, kteří chtějí bojovat, bojují velice dobře a že podobných lidí oni tvrdí, že mají v zajateckých táborech v Rusku další tisíce. Takže po Zborovu najednou ruská oficiální místa uvolňují možnost náboru, kterému do té doby kladly nejrůznější překážky. A na podzim téhož roku z té 3,5 tisícové brigády jsou dvě divize o 40 tisíci mužích. A na počátku roku 18 už je z toho armádní sbor, který má 65 tisíc vojáků. Jen pro představu, současná armáda České republiky jich má 16 tisíc. Celá armáda, takže jsme trošku v zajímavých počtech. Pokud jde, tady máme ještě nějaký jeden obrázek, teďka než to možná se načte, jo. Jeden obrázek vlastně ještě ze zborovských zákopů, kde vlastně našich vojáků v ruských uniformách, tady vidíte, s nějakým bochníkem chleba, kluci tam jedí, mají nějaké misky. Jinak pochopitelně tam se projevila celá řada, o zbrojově by se dalo mluvit dlouze, protože tam se projevila celá řada problémů, protože naši to třeba přebírali po ruských jednotkách, vystříleli ruské jednotky, které ty zákopy jim předávaly ve velice zanedbaném stavu. Navíc probíhalo tam do té doby takzvané bratření mezi vojáky rakousko-uherské armády a Rusy, to znamená, různě ty vojáci se navštěvovali v těch zákopech, dávali si různé drobné dárky, ale při tom dávání dárků třeba naši byli překvapeni v době, kdy vyrazili do útoku, že velice dobře bylo zastřílené rakouské dělostřelectvo a ty ztráty, zejména v prvních okamžicích bitvy, byly poměrně velice silné. No, bylo to kvůli tomu, že ty Rakušané, kteří chodili do těch ruských zákopů, si třeba odkrokovali ty vzdálenosti, to znamená, byli zastříleni úplně přesně, jako kdyby měli zaměřeným pásmem na různé průchody v překážkách a podobně, takže to pak neslo velké problémy sebou. Tady mám trošku jinou věc, která zdánlivě se sborem nesouvisí, ale jenom okrajově. Toto nejsou ruské, ale tohle jsou srbské uniformy, přestože v nich jsou tři českoslovenští důstojníci. Všichni tři to pak dotáhli na generály. Ale důvod, proč tady jsou, je jenom jako spíš pro krátkou zmínku, že právě v době, kdy tedy carská oficiální místa nechtěla povolit vlastně organizování našich legií, nebo ne v tom rozsahu, jak si to představovali naši, tak mnoho našich dobrovolníků uvítalo možnost vstoupit do tehdy budované srbské dobrovolnické divize v Oděse už v roce 1916. Srbové tam měli poměrně hodně vojáků, z čeho se jim nedostávalo, byli důstojníci a najednou naši začali se dobrovolně hlásit ke službě v srbské armádě a nastoupilo jich tam několik set. Opravdu v té armádě sloužili, byli nasazeni mnozí z nich v bojích v Dobrudži na rumunském území proti německým a bulharským jednotkám. Na podzim roku 1916 velice úspěšně i tedy za cenu velkých ztrát, protože jsme tam ztratili poměrně hodně důstojníků a vojáků. Mnozí z nich se pak vrátili, řekněme, nebo přešli na přelomu roku 1617 do našich legií v Rusku. Ale proč o tom hovořím? Je to důležité z toho důvodu, že mnoho z nich tam poznalo třeba srbský systém výcviku, srbský systém boje, který byl v té době velice efektivní a moderní i ve srovnání s tím ruským. Mnozí také říkají, že to, co předváděli vlastně Češi u Zborova, byla srbská bojová taktika, nebo taktika vlastně velice moderní. Žádné takové ty útoky, jaké byly známé a možná ještě někdy ve druhé světové válce třeba ruských nějakých jednotek, které utíkají v takových těch dlouhých pásech s puškami a řvou urá, tak tady se najednou pohybovaly malé úderné oddíly třeba po 10-12 vojácích, kde byly přesně rozdělené úkoly. Jeden střílel, další třeba vrhal ruční granáty, jeden hlídal vlastně čelo té skupiny, byl tam zdravotník, to znamená, ty skupiny pracovaly velice efektivně i při dobývání těch zákopů. Rakušané tehdy, ty rakouští velitelé říkají, že ti červeno-bílí se po těch zákopech pohybovali jako kočky a bylo to účinné. Mimochodem současné speciální jednotky prakticky, ať už jde o britské SAS nebo naše, ten základní systém je
čtyřčlenná skupina, která se nasazuje na další týmy, které se spojují do skupin. To znamená, ideální SAS má 12, naši mají 4, které se můžou na těch 12 spojit a vždycky je tam ten tým je prakticky budovaný na podobném principu organizačně, jako byly tyhle. Bylo to nesmírně, řekněme, věc moderní. A jinak pokud jde o ty naši, kteří prošli srbskou armádou, často se jim potom i za první republiky říkalo Srbáci, ne jako nadávka, ale spíš jako určité ocenění skupiny lidí, která kromě té taktiky tam v Srbsku načichla i něčím, co bychom možná mohli nazvat takovým způsobem srbského uvažování, to znamená, když to nejde. Když neprorazím hlavu zdí, tak jsem se asi málo rozeběhl. Když to nejde silou, jde to ještě větší silou a podobně. To znamená velice složité na složití lidé na vyjednávání, velice drsní, třeba i v kontaktu s lidmi, ale nesmírně cílevědomí a vynikající vojáci. Když se pak podíváte, kdo vlastně prošel srbskou armádou, tak jména jako Ingr, Lůža, František Moravec, pozdější šef našich zpravodajců v Londýně, to jsou všechno jména lidí, kteří zásadním způsobem ovlivnili vývoj nejenom armády, ale i státu. Tadyhle záměrně jsem dal tenhle jeden obrázek, protože poměrně brzy po vytvoření Československého armádního sboru dochází k tomu, k čemu dojít muselo. A sice mezi tím na podzim roku 17 v Rusku zvítězila, my jsme se ještě ve škole učili, Velká říjnová socialistická revoluce, abychom pak zjistili, že nebyla ani velká, že nebyla v říjnu, ale v listopadu, že nebyla socialistická, že to nebyla revoluce, ale spíš puč, že ji vedl nějaký Lenin, který se vlastně nemenoval Lenin, ale Ulianov, a takhle je to tam pomaličku se vším. Jo. Ale muselo se stát to, co se stalo. Naši se vlastně jako 60-tisícová armáda ocitli v Rusku v situaci, kdy bylo najednou zjištěno, že jedna z prvních věcí, kterou nová bolševická vláda udělala, je, tom jsme se vždycky učívali, že se uzavřel dekret, vydal dekret o míru a dekret o půdě. Dekret o půdě samozřejmě znamenal rozdělení části půdy bezemkům. Dekret o míru vypadá hrozně dobře. Vždyť je to už něco ušlechtilo, vydáme dekret o míru a bude mír. Je potřeba to ale trošku nazvat pravým jménem, a to znamená to, o co skutečně šlo o uzavření separátního míru s ústředními mocnostmi. Což vlastně znamenalo, že Rusko se vyvázalo z války a Rakušané a Němci mohli divize, které byly do té doby vázány na východní frontě, přesunout proti spojencům na západní frontu. Což logicky je docela problém. Navíc v zemi, která řekla, že už dál tedy s Německem a Rakouskem-Uherskem válčit nebude, najednou je těch 65 tisíc Čechů, kteří tedy říkají, dobře, my se do ničeho ples nebudeme, nám jde vlastně o jedinou věc, chceme ujet do Francie, kde v té době je zbytek našich legií, my se k ním chceme připojit, dokonce prezident Masaryk tehdy prohlásil, nebo tehdy ještě pan profesor Masaryk prohlásil ty československé jednotky na území Ruska za součást československé armády ve Francii, protože v té době už byl vydán v polovině prosince 1917 dekret francouzského prezidenta o zřízení našeho vojska ve Francii, že on se na to odvolává a říká, tohle je naše armáda, která směřuje do Francie. Nicméně bolševici si to představují trošku jinak. Naši musí samozřejmě projet transsibirskou magistrálu, protože nejde to na západ, tam jsou samozřejmě Rakušané a Němci. Takže to znamená projet kolem celého světa do Vladivostoku a pak lodními transporty do Francie. Cestou na východ po té trati si bolševické Sověty postupně začínají klást další a další podmínky, aby ten průjezd umožnili. Odevzdejte ještě další zbraně a musíte je dál úplně neozbrojení a podobně. A navíc jedním směrem směřují Čechoslováci tedy na východ, aby se dostali do Francie, a opačným směrem, a to je ten důsledek toho separátního míru, míří statisíce německých a rakousko-uherských válečných zajatců, kteří jsou propouštěni z těch zajateckých táborů a jedou bojovat na západní frontu proti vlastně spojencům. Takže na té jedné trati se vám potkávají transporty, jedoucí zleva doprava a zprava doleva, s úplně rozdílným cílem. Dá se říct, že se tam potkávají budoucí protivníci, kdyby opravdu naši na tu frontu dojeli, tak je možné, že tam budou válčit proti těm vojákům, které potkali někde u Jekatěrinburgu na té železniční trati. Nemohlo to skončit dobře. V Čeljabinsku došlo v květnu 1918 k incidentu, kdy z jednoho takového vagónu s válečnými zajatci, mimochodem vagónu, kterému naši, protože jim našim legionářům těch vojáků nebo zajatců bylo líto, tak jim dali nějaké jídlo, cigarety a podobně. Když se ten vlak rozjížděl, vyletěl kus železa, těžce zranil našeho legionáře.
naši potom, ten, kdo ten kus železa vyhodil, někdo dokonce hovoří, že to byl Čech, taky v rakouské uniformě, tak to Čelebenské nádraží je poměrně komplikované, tak než ten vlak projel přes všechny ty výhybky, tak naši mu nadběhli, viníka identifikovali a linčovali ho. Do toho se vložil naprosto nešťastně Sovět místní, který začal záležitost vyšetřovat. Ty naše vojáky uvěznil, když tam přišli jejich velitelé, aby byli propuštěni, tak uvěznil i je. A tam se dá říci, že ten pohár přetekl, protože ty jednotky, které byly na tom nádraží, si pro ty velitele došily. Během několika hodin byl vlastně Čelabinsk dobyt. Ty místní protibolševické síly se vlastně zmocnily města a začala vlastně, řekněme, kontrarevoluce, bychom to nazvali sovětskou terminologií. Na mnoha místech té trati byly v zápětí napadeny transporty našich legionářů, a to i ty úplně odzbrojené. A dá se říci, že v tu chvíli šlo o bití a nebití té armády. Ta armáda musela prorazit na ten východ. Oni potom naši tehdy vyhlásili, se sešli ti velitelé, hlavně řekli, že se teda do Vladivostoku odjedou vlastním pořádkem. Myšleno tedy, že si tu cestu probojují silou. Velice rychle se zmocnili skladů zbraní, dozbrojili se navíc, nutno přiznat, sice dál, jak se říkalo, odjížděli jakoby odzbrojené ty transporty, ale tak ty Češi nejsou úplně blbí, takže tam byly ve vagónech nadělané dvojité podlahy, kde byly další kulomety a pušky, takže se částečně byli předzásobeni. A jedno z těch velkých vítězství, proto tady mám ten obrázek, bylo vítězství 4. června 1918 u Lipjak. Byla to železniční stanice před Samarou, kterou bránili, kde byla rozsáhlá opevnění vybudovaná bolševiky. Tam je potřeba říci, ale jestliže hovořím o bolševicích, ne vždycky jsou to jenom Rusové. Na straně bolševiků tam bojuje celá řada jiných národností i vojáků bývalé rakousko-herské armády, hodně tam Maďarů, Němců, Rakušanů, ale taky Čechů pod rudým praporem. A u těch Lipek dochází opravdu ke krvavé řeši, která má zajímavý výsledek. My tam máme 32 padlých a bolševici 3000. Je to vždycky, když někdo hovoří o tom čísle, říká, že to je naprostý nesmysl. Ono to je způsobené tím, že naši tam vytvořili poměrně značnou paniku, vytvořili dojem, že už se ocitly ty ruské jednotky nebo ty bolševické jednotky v obklíčení, oni začali ustupovat a částečně se hnulo celé jedno křídlo a dostali se do volských bažin a tam se spousta těch vojáků utopilo. Znáte, před Samarou tohle lipiašské postavení, kde měli vlastně Čechoslováci vykrvácet, tady se předpokládalo, že ty legie přestanou existovat, tak bylo dobité. Dodnes nám to tam neodpustili, že my už máme 4 roky připravený pomník, který měl být v Samaře udělaný našim legionářům, a 4 roky nám blokují jeho vztyčení, protože tam zkrátka žádným Běločechům pomník postavit nesmíme. Ale je to je věc, jak si to vezme. V té době v čele vojska nebo legií toho armádního sboru se ocitá, přebírají vlastně to velení čeští důstojníci, asi nejznámější z nich je Jan Syrový. A musím říct, že v té době poměrně značnou věc nebo značnou důležitost sehrává husitská tradice v legiích. A to z toho důvodu, že jedny z knih, které tehdy jsou, řekněme, takovými bestsellery, které legionáři mají k dispozici, tak jsou romány Alojze Jiráska. Bez ohledu na jejich historickou správnost či nesprávnost, ale v okamžiku, kdy ti vojáci se ocitají ve složitých poměrech, ve složité situaci, kdy jsou v nepřátelské zemi obklopeni vlastně skutečně nepřáteli, jde jim o život, tak najednou dochází k zvláštní situace, kdy jestliže husité jezdili ve své vozové hradbě, tak najednou ty legionářské ešelony, ty vláčky, ty vagonky se ocitají na té trati jako určitá obdoba nějaké novodobé vozové hradby. A mám dojem, že už nikdo by si nemohl vymyslet lépe, aby v čele husitů stál Jan Žižka z Trocnova, jednooký Jan, a najednou legie mají v čele jednookého Jana Syrového, který přišel o oko těsně před bitvou u Zborova. Znáte, opravdu tehdy ta legionářská tradice sehrává obrovskou roli, dokonce pluky se pojmenovávají první mistr Jana Husy, druhý Jiřího z Poděbra, třetí Jana Žižky z Trocnova, čtvrtý je Prokopa Holého v rámci první divize, která si pak říká husická, a pak už je druhá divize, ta zase bere ty názvy podle regionu. Pátý pluk je pražský, šestý hanácký, sedmý tatranský, osmý slezský,
A třetí divize se opět vrací k osobnostem. 9. Karla Havlíčka Borovského, 10. Jana Sladkého Koziny, 11. Františka Palackého, 12. Milana Rastislava Štefánika. Mimochodem tyhle názvy pluků potom včetně jejich čísel jsou zachována v armádě první republiky, aby ta tradice legionářská vlastně nějakým způsobem pokračovala. To je opět jeden vlastně hodně té války se vede na trati. Kolem magistrály, to znamená různé typy obrněných vlaků, ať těch opravdických nebo improvizovaných, anebo potom, říkám, některé z těch vagónů vyzdobené i ať už více či méně uměleckými díly, tak je tenhle ten ruský nápis Hluče smírčem žizni raba, to je jasné, lepší smrt než život otroka. Takže se objevují různé výzdoby. Tohle je jeden z obrněných vlaků, který jsme měli, Orlík. Asi jeden z nejmodernějších obrněných vlaků, které tehdy byl ukořistěný vlastně od bolševiků v Samaře. Takže a prokázal velké služby československým legionářům. Mimochodem právě o něj, když naši odcházeli potom ze Sibiře, se dokonce strhla přestřelka s japonskou armádou, ve které my jsme měli dva padlé, Japonci asi 6. Takže dokonce jsme si zaválčili s Japonci, přestože to byli jinak oficiálně naši spojenci. V Rusku není dobré počasí. Takže tohle jsou stráže v Kunguru přibližně minus 40 stupňů Celsia. Když potom jdete i kolem těch vagónků a zjistíte, že opravdu tam byly klasická dřevěná jako prkno a vezmete si, jaká byla kosa venku, že tam sice měli nějaká kamínka, ale samozřejmě, ale pak zjistíte, že se to částečně vylepovalo nějak novinami, aby se udělala nějaká izolace, že byly dokonce v noci, se přemístěvali, byli pořadníky na to, že se museli v průběhu noci vyměnit, aby chvíli ležel u toho studeného prkna a pak, aby si lehnul dál, aby to nějakým způsobem přežili. Takže a pro mnoho z nich tedy po celém území Ruska bylo opravdu na 4000 padlých vojáků. Většina těch, nebo takhle většina, s výjimkou dvou míst, úplně všechny ty hroby jsou zničené a nejsme schopni je identifikovat. Pomníky byly zbořené, často bezprostředně poté, co legionáři odešli. Jediný hřbitov, který zůstal, je hřbitov ve Vladivostoku, odkud je tenhle obrázek, kde dokonce jsou dochována hrobová místa i se jmény těch vojáků. Jenom v posledních dvou letech republika do tohohle z toho jednoho hřbitova napumpovala přes 10 milionů korun, aby ty hroby byly v pořádku a snažíme se to tam dávat dohromady. Jinak na těch místech, kde dříve byly ty památníky, tak se snažíme ty památníky v posledních letech stavět znovu. V poslední době nám je jako natírají na červeno a mají tendence bourat, ale tak jako s tím si nějakým způsobem poradíme snad. Pro legionáře po mnohdy, pro ty, kteří byli mezi posledními, tak se vraceli domů až z Ruska až v roce 1920. A ty poslední transporty přijeli na podzim roku 1920, vraceli se do republiky, tohle je jedna ze oceánských lodí, prezident Grant, která vlastně přivezla jeden z těch největších transportů. A zase buď jeli kolem celého světa, anebo se dostávali potom, říkám, buď jižní cestou, nebo kolem Ameriky, těch možností návratu. Tady máme několik variant, kudy ty transporty vlastně potom objížděly svět a dostávali se zpátky do Evropy. Tady se malinko posunu opravdu tím letem světem zpátky do roku 1914. Úplně na jiný konec světa, sice do Francie. Já jsem zmínil už na začátku toho vypravování, že ve Francii a v Rusku jsme měli krajanskou komunitu, kolem které se začaly legie organizovat. V případě Ruska tedy vznikla česká družina, v případě Francie kolem spolku sociálně demokratického spolku Rovnost a pařížského Sokola vznikla skupina dobrovolníků, kteří nastoupili do, ve Francii to jinak nešlo, do francouzské cizinecké legie, a tam byli zařazeni do pochodového pluku francouzské cizinecké legie, prvního pochodového pluku, a vytvořili v něm jednu rotu. A podle toho, že se pozdravili sokolským pozdravem nazdar, ty Francouzi to pořád slyšeli, to nazdar, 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 tak jim začali říkat kompaní nazdar, rota nazdar. A tenhle se název vlastně té jednotce zůstal. A tak vešel taky do našich dějin. Tahle fotka je pořízená v Bayonne, při vlastně předávání praporku, který vlastně rota dostala. Je to v roce 1914. Je zajímavé, že jak
předávání těch praporů, ať už v Kyjevě, nebo vlastně tady ve Francii, v Bayonne, anebo potom odchod jak roty nazdar, tak české družiny na frontu se liší vždycky jenom o jeden den. A to v situaci, kdy vlastně nikdo netušil v té Francii, že něco podobného někdo vytváří v Rusku. Nebyl Facebook, nebylo nic podobného, aby se sdělili základní informace. Nikdo jim nepřidal, nikdo to neorganizoval. Vznikalo to naprosto živelně. Jako tam takové ty představy, jak někdy se říká, že Masaryk s Benešem vytvořil legie, není to pravda. V době, kdy Masaryk šel za hranice, tak už legie fungovaly a bojovaly, jak na západní frontě, tak na té východní. Takže vzniklo to jako opravdu spontánní hnutí. Jedno z prvních míst, kde byla rota nazdar nasazená, je bojiště u Arasu, mimochodem právě 9. května letošního roku, to bude 100 let, co tam byla nasazena proti německým pozicím, útočila na výborně opevněná německá postavení a prakticky hned v té první bitvě toho 9. května byla zmasakrována. Nutno přiznat, že ty pozice dobyla. Ty výšiny se podařilo potom spojencům dobít až o 2 roky později, a to kanadským jednotkám. Takže Češi tehdy opravdu na ty výšiny, bílé výšiny, jak jsem říkal, u Arasu se dostali. Tenhle ten snímek je pořízený o několik dní dříve v zákopech. Z těch zajímavých lidí možná tady tenhle ten pán s knírkem je Karel Bezdíček, což byl rodák ze Sezemic u Pardubic, praporečník roty nazdar, který právě před tím bojem měl ten praporek, který tam předtím byl na obrázku, a aby se ten praporek nestratil, tak se ho omotal kolem těla. Ale v tom boji padnul a někde ho s tím praporkem pohřbili na bojišti v nějaké granátové jámě. Ten praporek vlastně zmizel. To znamená, kdybyste někdy přišli do vojenského muzea a uvidíte ho tam, tak je to až po válce udělaná přesná kopie. Tenhle ten pán tadyhle třeba jen tak pro zajímavost je Ladislav Preininger, pozdější podplukovník československé armády, popravený v roce 1941 po příchodu Heydricha do Prahy, ale mimochodem jinak dědeček herečky Veroniky Freimanové, který tehdy u Arasu taky bojoval. Mimochodem tam v případě toho Arasu je krásná jedna taková historka, protože kromě Čechů, kteří tam bojovali vlastně v řadách roty nazdar, tak se na místě objevila jednotky, protože ta marocká divize, v jejímž rámci byl ten pochodový pluk cizinecké legie nasazen, byla doplněna, nebo část jejího mužstva tvořily i jednotky vlastně koloniální pěchoty francouzské z Afriky, a jeden z důstojníků těch koloniálních pluků byl českého původu, Josef Schneidárek, později to dotáhl v československé armádě, dokonce na armádního generála. On byl původně rakousko-uherský důstojník, kterého přestala bavit, řekněme, ta sešněrovaná rakousko-uherská armáda, tak po 2 letech po absolvování vojenské kadetky odešel, dal se do cizinecké legie, válčil tam poměrně dlouho, byl v bojích v severní Africe 35krát raněn, a před bitvou u Arasu vlastně procházel, kontroloval své vojáky, procházel těmi zákopy a najednou uslyšel po 20 letech češtinu. A tam někde byli právě kluci z roty nazdar a on slyšel, že se tedy baví a že nadávají na to, že jídlo nestojí za nic, a že kafe je blbý a tak dále. A on ve svých pamětech vzpomíná na to, že říkal, tak já jsem si uvědomil, že vlastně druhý den, jak moji muži, tak oni půjdou do útoku a že tam prakticky každý druhý z nich pravděpodobně zůstane. Říká, tak se bych měl, jsem si říkal, mají právo aspoň si před smrtí vypít nějaký dobrý kafe. Tak nechal z 2násobné dávky kávy, protože věděl, že stejně zbyde příští den, udělat několik kotlíků kávy, které ti vlastně Arabové vlastně přinesli do zákupu té hrotě nazdar. A on jim přišel a říkal, tak kluci, tady máte dobrý kafe. Musím říct, že asi byli hodně překvapení, protože by na ně mluvil česky důstojník v zouavské uniformě, jako který z Araby dorazí tam donést kafe, to asi musela být opravdu věc, se kterou se hned tak nesetkávají, ale kouzelné je, když tam popisuješ Schneidárek reakci vlastně potom těch vlastních svých mužů, těch Arabů, kdy slyšeli, jak když se vrátil do zákopu, jak tam jeden říká tomu těm dalším, náš velitel tam potkal muže svého kmene a mluvil s nimi jejich řečí, což si myslím, že je docela kouzelné. My jsme tam měli pochopitelně nejenom pěšáky, ale měli jsme tam letce, a to nejenom Milana Rastislava Štefánika, který tam tehdy už působil u francouzského letectva. Mimochodem, tam je docela zajímavá ta věc, on zdravotně na tom byl úplně blbě už před válkou.
ale zatímco teďka, když byste chtěli sloužit u letectva, tak vás proklepnou a pokud zdravotně nejste na tom úplně dokonale, tak jako se k letectvu nedostanete. Tehdy naopak, ti, co nezvládali to pochodování, případně byli zranění, tak proto tam stejně sedí a lítá si, že? Tak na to nepotřebuje mít fyzičku. Takže právě byli strkáni k letectvu. Tohle se případ na téhle fotografii je taky pozdější generál Stanovský. To samozřejmě netušil, kdyby bojoval ve Francii, že si ještě posedí 6 let v nacistickém a 6 let v komunistickém kriminále. Takže. Jak jsem říkal, rota Nazdar prakticky téměř přestala existovat už v tom květnu 1915. Nicméně ještě byla nasazena několikrát na různých bojích, dokonce na Somě bojovala ještě jako jedna četa Čechů u Belois-Santerre, kde se skutečně vyznamenala, kde porazila nebo zajela mnohonásobně větší jednotku německou, kde zachránila vlastně bok francouzské sestavy. Dokonce tam v těch hlášeních je přímo řečeno, že německý velitel, protože tam se vzdal asi 30 vojákům oddíl, který měl přes 250 lidí německé armády, tak německý velitel byl když zjistil, kolika lidem se vzdal a navíc, že jsou to Češi. To je jako, že psychicky snášelo údajně prý velice špatně. Ale nicméně, řekněme, po těch bojích na Somě v létě roku 1916 opravdu ty Čechoslováci ve Francii, řekněme, vymizí. Pár jednotlivců slouží na různých místech francouzské armády, ale není to jako kompaktní česká jednotka. Situace se začíná měnit na podzim roku 1917, kdy je rozhodnuto právě v době, kdy se komplikuje situace v Rusku, že by mělo dojít k obnovení našich jednotek ve Francii. To znamená, z Ruska dokonce odjedou dva transporty, takzvaný Husákův a Gibišův. Jeden má asi 1500, druhý asi 500 vojáků, které dojedou do Francie, kde se mezi tím shromažďují. Naši krajané ze Spojených států, přijíždějí tam různí zajatci z Rumunska a podobně, další vojáci ze srbské armády, a kde začínají být budovány opravdu vlastně dva pluky československé armády, které jsou postavené na jaře roku 1918 a pak jsou nasazeny na frontu. Tenhle ten snímek pochází z Dárny. Byl pořízený při příležitosti Velké přísahy 30. června 1918, kdy byl 21. pluku předán vlastně právě prapor, který tady je, který mu vlastně věnovalo město Paříž. Byla to velká sláva, byl tam francouzský prezident Poincaré, ten je tadyhle vidět vzadu. A je to možná jedno z prvních míst, kde vlastně Francie uznává Československou armádu nebo Československé legie jako součást, nebo řekněme jako armádu budoucího státu, nebo jako armádu spojeneckou a zároveň armádu budoucího státu a Českou národní radu, která vlastně v té době už je reprezentována Benešem, Masarykem a Štefánikem jako budoucí zástupce Československa. Podobná situace vznikla potom 14. července 18 při přehlídce v Paříži, kde skutečně v rámci vlastně francouzského státního svátku pochodovali pluky, no pluk 22. vlastně už s těmi českými vlajkami tehdy, samozřejmě bílo-červenými, v rámci přehlídky jako spojenecká armáda, což myslím si, že v té době bylo strašně důležité. Ty jednotky legionářské byly nasazeny kromě krátkého nasazení v Alsasku, potom šli do bojů v okolí městečka Teron a Vuzie. Řekněme od 20. října 1918 do zhruba 30. října 1918 došlo k nasazení těch jednotek. Nebylo to žádná procházka růžovým sadem. Myslím, že skutečně to říjen 18 doby, kdy tady se slaví vznik republiky, tak v té době my tam máme v těch posledních dnech války máme na 200 padlých a 800 raněných. Umíralo se opravdu do toho posledního dne té války. Teďka, když se jinak legionářů ve Francii bylo přibližně 10 tisíc. Myslím, že jsem říkal zhruba 65 tisíc Rusko, 10 tisíc Francie. Teďka jsme úplně někde jinde, vidíte, že to není Francie, je to jeden z klášterů, klášter v Padule, který byl využíván v Itálii, který byl využíván jako zátecký tábor. Tady vlastně vidíte základ toho klášterního komplexu. Všechny tyhle domečky kolem jsou vlastně zátecký tábor. Situace Čechů v Itálii, kromě těch legií v Rusku a ve Francii jsme měli skutečně i legie v Itálii, ta situace Čechů tam byla daleko složitější, protože v Itálii před první světovou válkou neexistovala žádná krajanská komunita.
To znamená, všichni ti, kteří, nebo lepře řečeno, existovalo tam pár jednotlivců, a ne kránská komunita, která by vytvořila nějaké legie. Nehledě na to, v Itálii vlastně do války vstoupila až v roce 1915. Poměrně hodně Čechů tam bylo zajatých, protože na té italské frontě, případně na té sočské frontě, se stálo proti Itálii, bojovala celá řada českých pluků, takže ten počet zajatců byl velice vysoký, ale italská oficiální místa neměla vůbec žádný zájem na tom, aby se tam nějaké národní jednotky vytvářely. Dá se říci, že dokonce tam byl velice komplikovaný styk s domovem, zákaz odebírání nějakých novin a podobně. Teprve v roce 1916, nebo na přelomu roku 16-17, se situace začíná trošku lámat a v rámci těch zajateckých táborů Italové začínají soustředěvat Čechy do některé, speciálně do toho tábora v Padule a potom ještě do tábora v Santa Maria Capua di Vetere u Neapole, kde vzniká československý dobrovolnický sbor. Tady jsou někteří z jeho hlavních představitelů, nejdůležitější je v tomhle případě tenhle pán, to je Jan Čapek, původně Sokol, který vlastně patří těm hlavním organizátorům toho československého dobrovolnického sboru. Na té další fotce je už snímek vlastně z okolí Adige. Je to z nasazení našich jednotek, které postupně začaly vznikat opravdu legionářské pluky i v Itálii, ale až od dubna roku 1918. 21. dubna 1918 italská vláda povolila vlastně vytváření našich legií v Itálii, s tím, že tady je potřeba říci, že vedle Milana Rastislava Štefánika, který měl dokonalé kontakty vlastně v politických kruzích italských, na to měl zásluhu ještě jeden politik, který udělal opravdu pro vznik našich legií v Itálii hodně moc, a sice Benito Mussolini, který mimochodem i právě proto, když byste někdy zavítali do archivu kanceláře prezidenta republiky u nás na Hradě a podívali se, který politik dostal ve 20. letech od Tomáše Garrigua Masaryka jako vůbec první řád Bílého lva, tak je to Benito Mussolini. Takže v té matrice je jednoznačně uveden. Tenhle snímek je pořízený v Římě, zase při příležitosti předávání praporu našim plukům, našich legionářů. Zase můžete vidět, že vlastně ty uniformy kopírují to, co vlastně ty hostitelské země. Nevzniká žádná zvláštní uniforma, stejně jak naše legie v Rusku měly zpočátku uniformy carské armády. Legie ve Francii používají uniformy vlastně střeleckých pluků francouzské armády, tak tady je trošku výjimka. Naši jsou používají uniformy italských alpíny jako horských jednotek speciálních, proto ty klobouky s tím perem, ale označené vlastně na límcích vidíte vlastně bílo-červené stužky, takže bylo i hned identifikovatelné, že se jedná o Čechoslováky. Jinak, když jsem zmínil ty uniformy, v jednu chvíli, v době, kdy tam docházelo vlastně v Rusku ke konfliktu s bolševiky, tak naši začali potom používat vlastně vlastní uniformy, které si nechali ušít z látek dovezených z Japonska, aby se vlastně odlišili od těch jednotek, protože do té doby často docházelo k záměně jednotek. Vlastně bolševici byli oblečení úplně stejně jako Češi. Všichni měli carské uniformy, ale když se naši potom převlékli do těch jiných, tak aspoň bylo hnedka vidět, kdo je kdo. Tahle docela smutná fotografie se váže k jedné smutné etapě nasazení našich legií v Itálii, a to jsou jejich popravy ze strany rakouské justice, protože speciálně v Itálii těch poprav bylo provedených na 50. Jestliže došlo k chycení legionářů, tak rakouská vojenská justice, musíme zase na druhou stranu ale přiznat, že tedy poprávu, pokud identifikovala dezertéry z vlastních pluků, často se stalo, že opravdu ti vojáci byli nasazeni na úsecích třeba svých bývalých pluků, byli dokonce identifikováni někdy bývalými kolegy od těch pluků, byli popravováni. Většinou oběšením, ale jsou i případy vlastně zastřelení, a těch případů bylo na 50. Že není to úplně zanedbatelná kapitola s tím, že s výjimkou dvou legionářů, které se vlastně nepodařilo nalézt, jejich těla, tak všichni byli exhumováni ve 20. letech, jsou pohřbeni na Olšanech tady v Praze. Dva se nalézt nepodařilo. Tenhle poslední snímek, pokud je o tu první válku, je věnovaný příjezdu Tomáše Garrigua Masaryka do Prahy, tady ho máme v tom kloboučku, je to v prosinci 1918, a vidíme, že vlastně v té době už po stranách jdou v italských kloboucích italští legionáři, v těch papachách ruští, v baretech francouzští, dále sokolové, vojáci domácího vojska. Řekněme, ta postavení těch ideí na tom, že tedy těch nové státní ideje na tom, že tu svobodu přivezli legionáři, což byla pravda, protože bez té argumentace
že jsou tady nějací vojáci, kteří bojovali po boku spojenců za nějakou samostatnost, tak by pravděpodobně ta republika nevznikla. Já to říkám opakovaně, velmoci vám nikdy nic nedají. Pro velmoci jsou malé země zajímavé jenom v okamžiku, kdy mohou splnit nebo naplnit nějaké jejich, jsou použitelné pro jejich cíle, ale v okamžiku, kdy ta malá země prolije krev svých vojáků po boku té velké, tak jako přes tu prolitou krev se nedá jít, takhle dá, ale hůř než, nedá se to úplně šmahem odmítnout, takže někdy se něco podaří a v tomhle případě i díky, řekl, poměrně značnému lobbingu krajanské komunity ve Spojených státech a tak dále se to nakonec podařilo, takže ta republika vznikla. Nutno přiznat, že mnoho těch legionářů, zejména těch, kteří se vraceli až v těch 20. letech, tak ten návrat nebyl vůbec jednoduchý. Jestli si někdo myslí, že jim někdo padal kolem krku, těm prvním jo, ale pak postupem času samozřejmě se to omrzí a přijížděli další a další transporty a asi tak nejzajímavěji na to vzpomíná Zdeněk Štěpánek, bývalý herec a bývalý legionář, který v jedné své knížce Za divadlem kolem světa, kde popisuje svůj návrat z legií, říká, jak je vysadili v Českých Budějovicích. On říká, my bychom jako do Prahy na to Václavský náměstí. Říká, Praha už se navítala dost. A tím to vlastně skončilo. Takže ty návraty nebyly někdy jednoduché pro ty legionáře a je potřeba říct ještě jednu věc. Když se někteří z nich domáhali aspoň nějakého elementárního ocenění svých, řekněme, aby jim byly třeba zaplaceny aspoň nějaké finance nebo něco za to, tak tehdejší ministr financí, myslím, že celá řada našich současných ministrů financí by se jim to líbilo, to, co on řekl, že za službu vlasti se neplatí. Takže nedostali nic. Řekl to Alois Rašín. Jinak pokud jde o... Já jsem přeskočil do jiné složky, abych zkusil ještě se podívat na tu druhou válku. Druhá válka se nedá začít jinak, než samozřejmě pro celý svět začíná 1. září 1939, ale pro nás začíná o rok dřív. Pro nás začíná rokem 38. a Mnichovským ujednáním a tím vlastně, že Československá republika je donucena čtyřmi velmocemi bez své přítomnosti k tomu, aby odstoupila pohraniční území vlastní země, navíc pohraniční území, která jak po stránce přírodních překážek, tak vybudovaného opevnění představují záruku jeho suverenity, aspoň částečnou, bez boje cizímu státu. Samozřejmě, pokud jde o Mnichov a tehdy, co se tehdy stalo, tak já si troufám říct, že máme asi málo historických událostí v našich dějinách, kde bychom dodnes se o to přeli, co bylo špatně a co bylo dobře. Já si troufám říct, že dokonce Mnichov je zastávání jedné nebo druhé varianty, toho, jak se vždycky říká, bránit a nebránit, je jedna z mála věcí, kde můžete kvůli historickému tématu dostat přes hubu v hospodě. Pokud se ocitnete v kruhu někoho jiného, než kdo souhlasí nebo nesouhlasí s vašimi názory. A na druhou stranu si myslím, že to řešení, které bylo v Mnichově, nebo řekněme po Mnichově, přijato prezidentem republiky, asi většina lidí vnímá jako řešení nesprávné, protože kdyby to bylo, všichni se s ním stotožňovali, že řešení správné, tak se o něm dodnes právě nebavíme. A myslím, že právě to vyřešení té záležitosti tím, že se momentálně odloží ten boj nebo něco podobného, nebo že se nebude bojovat, protože se zachová národ do budoucna a tak dále. Já mám dojem, že zejména v době velkého vraždění, v době vlastně příchodu Heydricha do Prahy, začal sám Edvard Beneš pochybovat o tom, jestli to jeho řešení bylo správné, protože i tehdy svým přátelům říkal, že vlastně neví, jestli se bude moct vrátit, protože říkal, že vlastně uchrání národ, uchrání elitu národa a najednou někdo vyvražďuje bez ohledu na to, že se vlastně podvolila. A myslím si, že ten škraloup toho Mnichova, ten problém s Mnichovem si vlastně neseme dodnes. Tadyhle máme aspoň kousíček vlastně takovou obrázek pochodující československé pěchoty v té době klasického pěšáka v přilbě vzor 32, takovém nazvaném vajíčku s puškou,
V té době opravdu naše armáda patřila, řekněme, k těm nejlepším. Tím samozřejmě neříkám, že byla armádou, která byla neporazitelná, to ani náhodou. Měla velké mezery, tím myslím nejenom z hlediska svého národnostního složení, protože samozřejmě kopírovala národnostní složení republiky. Ale byl tam ještě jeden docela podstatný problém, na který si často člověk vzpomíná, nebo si ho připomíná i v současné situaci, kdy v průběhu 20. let minulého století politici často dospívali k názoru, že, jak bych to řekl, armáda je dojnou krávou. Že když se nedostaví peníze, je nejjednodušší šáhnout do armádního rozpočtu, protože samozřejmě žádné války už nebudou. Už byla jedna světová válka, lidstvo se poučilo, tak je zbytečné budovat nějakou armádu a podobně. Výsledek je potom takový, že najednou na počátku 30. let, když začíná narůstat nebezpečí, tak samozřejmě se nedostává financí a pak i když ti politikové jsou ochotní armádu zahrnout financemi, tak některé věci si nekoupíte zkrátka, kdybyste měli peněz sebe víc, protože na některé věci potřebujete, možná si třeba koupíte někde zbraně, ale vy musíte mít lidi, kteří s těmi zbraněmi budou umět zacházet a ty lidi vychovat trvá čas, který se nepočítá na měsíce, ale počítá se na roky. A je trochu komické potom, když vidíte, jak zase to krásně je to vidět na počtech absolventů Vojenské akademie v Hranicích. Když ta republika vznikla, tak v roce 22, když byl vyřazován první ročník, tak měl 200 důstojníků. Na konci 20. let klesá ten počet na 48 a v roce 1937 dokonce jsou vyřazeny dva ročníky, najednou je vyřazeno přes 2000 důstojníků. To už jako teče do bot, ale ono se to pak opravdu nedá stihnout. Takže v současné době máme naši českou armádu ořezanou na dřeň a může se nám stát, že nám tady jednou bude pochodovat nějaká jiná armáda, jako v tomhle případě je Konstantin Neurath, první říšský protektor, tady v přítomnosti Emila Háchy, zdraví jednotky Wehrmachtu, které procházejí, pochodují po Václavském náměstí v Praze. Tohle už je trošku jiná situace. V reakci na okupaci celá řada vlastně lidí, mladých mužů, ale i mužů vyššího věku, začala odcházet za hranice, protože se domnívali, že stejně jako za té první světové války vznikly legie, takže něco podobného bude vznikat za hranicemi i v té druhé světové válce. Dokonce byla poměrně silná představa v tom, že jestliže za prvního světového válečného konfliktu tu došlo k znovu obnovení naší státnosti, tak samozřejmě v rámci velké války další se může povést vrátit ten vývoj před Mnichov. Dá se říct, že dokonce bychom asi těžko hledali v Evropě jiný národ, který by se tak těšil na válečný konflikt jako Češi v létě roku 1939. A vy všichni se domnívali, že až dojde k té válce, se do sebe pustí Německo s Francií a Británií, že to opět válka tak na 14 dnů, možná na půl roku a všechno je v pohodě. Pak se ukázalo, že to samozřejmě je zase na dlouhé lokte a že to všechno trvá strašně dlouho. Část těch mladých mužů odcházela přes Polsko, tady je celá řada lidí, kteří potom se proslavili, myslím, pozdější hrdina Sovětského svazu Richard Tesařík, tadyhle vzadu pak pan generál Lomský, který potom prošel takovou různou kariérou, ale přes Polsko vlastně odcházeli do Francie, kde opět zpočátku museli vstupovat do cizinecké legie, protože neumožňovala, vlastně tehdejší francouzské zákony neumožňovaly jinou variantu o organizování nějakých národních jednotek na svém území. Nicméně řekli, že v případě, že válka vypukne, tak umožní Čechoslovákům vytvořit na svém území vlastně národní armádu, což byla jedna z mála věcí, kterou splnili. Skutečně po 1. září 1939 byl vyčleněn v jižní Francii tábor ACT, ve kterém je pořízena tahle fotografie, ta je z 28. října, kde se začaly vlastně scházet dobrovolníci. Ty podmínky tam byly velice složité, ten tábor byl v zoufalém stavu zanedbaný, vojáci dostávali uniformy někdy z 19. století, opravdu nebylo to jednoduché, ale přece jenom už byli pod vlastní vlajkou a mohli nějakým způsobem začít fungovat. Další případ byli vlastně letci, protože v jednu chvíli ve francouzském letectvu ten letající personál z roku 1940, v roce 40, byly okamžiky, kdy prakticky třetinu francouzského letajícího personálu stíhačů tvořili Češi v některých obdobích a dosáhli tam vynikajících úspěchů. Tady máte aspoň pochodující tu pěchotu někde v Agdu. Ty naše vojáky samozřejmě ještě před odchodem na frontu byli částečně dozbrojeni, takže už to nebylo tak tragické. Nicméně
na tu frontu opravdu odešli v létě roku 1940, v květnu, červnu byla nasazena ne celá divize, protože v té době už naši měli přibližně 11,5 tisíce mužů v Agdu. Bylo nasazeno jenom takzvaná divizní pěchota, první a druhý pěší pluk, skutečně do bojů s Němci. A musím říct, že bojoval velice dobře, to i v situacích, kdy je mnohdy nechávali Francouzi na holičkách. To znamená, naši připravili opevněné postavení, zakopali se, čekali na příchod německé armády, najednou na bocích jim ustoupili francouzské pluky několik kilometrů dozadu, že naše se museli odpoutat, často bojem a zase ustupovat. Navíc potřebovali se dostat, potom složitě se vyjednávalo, aby nepadli vlastně do rukou Němcům. Vyjednávali se transporty do Velké Británie a skutečně se podařilo, podobně jako když se odvážili naši z Ruska, tak tentokrát se odvezli z jižní Francie do Velké Británie. Tam byli soustředěni po příjezdu v táboře Chomley u Chesteru. Bylo to vlastně, tam je Chomley, takový krásný zámeček s velkým parkem. V té zahradě byl postaven velký stanový tábor, kde ti vojáci vlastně byli soustředěni. Bylo jich oproti těm, já nevím, téměř 12 tisícům, co byli ve Francii, tak tady se jim přijelo necelých 5 tisíc. Důvod je ten, že zbytek těch vojáků, kteří ještě sloužili ve Francii, byli mnohdy nepřišli z protektorátu jako dobrovolníci, ale byli to dlouhodobě usedlí krajané, kteří ve Francii žili, mnohdy Slováci, kteří odmítli vlastně tu armádu následovat do Velké Británie, často i s poukazem s tím, na to, že oni jsou občany Slovenské republiky a že nějaká československá otázka vůbec nezajímá. Což se opravdu stalo. Tadyhle na této fotografii tady vidět vlastně, to je pořízená v červenci 1940, je to první návštěva prezidenta Beneše u československých jednotek, to je pan generál Znamenáček, to byl velitel té divizní pěchoty, generál Neumann, bývalý velitel divize, pak velitel brigády, to je generál Inger jako ministr národní obrany exilové vlády v Londýně. Poměrně brzy vlastně byli naši připraveni, byla tam vznikla z těch evakuovaných vojáků československá smíšená brigáda, později samostatná brigáda, která měla přibližně těch 4000 vojáků, s tím, že byla cvičena zpočátku k obraně pobřeží, případně k nějakým nasazením v rámci řekně, obrany britských ostrovů. Velice rychle ti vojáci byli vybaveni kvalitním materiálem, kvalitními zbraněmi. No to přiznat, že teda zase na druhou stranu všechny ty zbraně a ty uniformy jsme si po válce museli zaplatit. To byl úvěr, to nám Britové nedali jako tak jako z plezíru, ale to se samozřejmě platilo. Tady pokud je vlastně o tuhle fotografii, je to vyznamenání tří československých důstojníků, vlastně Alojze Lišky, pozdějšího velitele brigády, divizního generála Bedřicha Neumanna a Hinka Souhrady britskými řády. Po roce 1948, jak Neumann, tak Liška skončili v exilu. Hinek Souhrad byl zavražděn nacisty ještě v závěru druhé světové války, když padl do zajetí na slovenském území. Velice důležitou věcí, velice důležitou složkou naší armády, stejně jako ve Francii to byly stíhací letci, tak ve Velké Británii se to stávají vlastně perutě britského královského letectva složené z Čechoslováků. Měli jsme tam celkem perutě 4, 310. stíhací, 311. bombardovací, tady jsou vlastně její příslušníci před letounem Wellington, a 312. a 313. stíhací, s tím, že Češi působili například i u 68. noční stíhací peruti, ale třeba například kapitán Leo Anderle létal se 138. speciální perutí, perutí pro zvláštní účely, která vysazovala parašutisty v okupované Evropě a podobně. Takže těch Čechů se tam podílelo na té činnosti poměrně dost. Nad německým územím první do bojů zasáhli právě příslušníci 311 při náletech na Německo. Tady je možná zajímavá jedna věc, že z téhle posádky tenhle ten kluk, který tady je Josef Horák z Lidic, který působil v britském královském letectvu už od roku 1940 až do konce války. Tady je aspoň jeden ze Spitfireů vlastně našich perutí. Věc, která se nesmí opomenout, je záležitost, která je poměrně frekventovaná v literatuře i ve filmovém zpracování, a to je výcvik a nasazení našich parašutistů z Velké Británie na území protektorátu. Samozřejmě to je jedna z fotografií z výcviku ve Skotsku a tadyhle samozřejmě jeden z nejdůležitějších výsledků, který se podařilo uskutečnit, a to je atentát na Reinharda Heydricha v Praze 27. května 1942.
je potřeba říct jednu věc, že často se hovoří o tom, jako kdyby ten program k vysílání výsadků byl ryze československou záležitostí, kde si ho vymysleli Češi, domluvili si s Brity nějaké vybavení těch parašutistů a jejich přepravu do protektorátu. Není tomu tak, vlastně celý ten program vlastně je pouze zlomkem v obrovském programu britské speciální, ten Special Operation Executive nebo Executive pro zvláštní operace, kde ta československá sekce sehrávala opravdu jenom, neříkám okrajovou, ale jednu, řekněme, z podpůrných rolí. Nicméně to, co dokázali, tak pokud někdo vykazuje nebo vůbec SOV vykazuje nějakou činnost nebo k čemu se hlásí, tak jsou to tři věci. Je to operace Norske Hydro, to znamená zlikvidování továrny na těžkou vodu, je to atentát na Heydricha a potom jsou to takzvané Jetberg týmy, které byly složené z britských, amerických a francouzských parašutistů, které byly vysazeny vlastně v předvečer invaze a zásadním způsobem vlastně se spolupodílili na boji a omezení těch posunů německých kolon a podobně v době v tom červnu 1944. Nesmíme zapomenout ani na to, kdy jsme měli naše jednotky na Středním východě a v Severní Africe. Ti příslušníci těch jednotek se tam ocitli, pokud pomineme to, že tam byli někteří hoši, kteří třeba studovali třeba i bohoslovectví a ocitli se potom třeba v Sýrii a podobně, tak velká část těch lidí, kteří byli na Středním východě, byli vlastně lidé, kteří opouštěli protektorát po okupaci Polska, takzvanou jižní cestou, to znamená šli přes Slovensko, Maďarsko, Jugoslávii, často právě do Sýrie a odtud do Francie, ale v okamžiku, kdy Francie v červnu 1940 padla, kapitulovala, jak se ta cesta uzavřela, oni vlastně zůstali na tomhle území. Původně měl vzniknout jeden pluk, nakonec z toho byl československý pěší prapor 11 východní, který byl pak reorganizován ještě později. Jeho velitelem byl podplukovník Karel Klapálek, ten máme jeden ze táborů Sidi Bišr s československou vlajkou. Později byl ten prapor reorganizován, přezbrojen vlastně protiletadlovými velkorážními kulomety a byl reorganizován na 200 lehký protiletadlový pluk, který se spolupodílel například na obraně Tobruku, Haify a některých dalších míst. S tím, že v létě roku 1943 v červenci byli všichni příslušníci toho praporu soustředění převezeni do Velké Británie. A ve Velké Británii vlastně proběhla reorganizace příslušníků tohoto praporu a tehdy už existující té československé samostatné brigády na československou samostatnou obrněnou brigádu, která byla vyzbrojena vlastně tanky Cromwell a byla potom nasazena u Dunkerku. No a nesmím zapomenout na to, že když jsem zmiňoval to Polsko, tak část Čechů se ocitla i na východní frontě. Opět víceméně náhodou, protože ti, kteří byli v Polsku v roce 1939, tak někteří stihli odjet do Francie a ti, kteří nestihli, tak najednou v okamžiku, kdy nacistické Německo napadlo Polsko, tak samozřejmě před těmi postupujícími německými divizemi začali ustupovat na východ. Samozřejmě nikdo v té době ještě nevěděl, že Sověti s Němci podepsali tzv. Molotov-Ribbentrop pakt, kde si Polsko rozdělili a že 17. září zahájí postup směrem na západ Rudá armáda. To znamená, ty naše jednotky nebo příslušníci tzv. Československého legionu, kteří ustupovali na východ, se najednou ocitli vlastně v ruském zajetí, musíme říci, nebo v ruské internaci. To jednání ze strany ruských oficiálních míst opravdu nebylo příliš přívětivé a prakticky i hned o ty Čechoslováky převzala péči o ně, péči tedy v uvozovkách převzala NKVD a všechny ty ta místa, která vlastně jsou potom vykazovaná jako místa pobytu československých vojáků, ať už jsou to, já nevím, Oranky, Suzdal a podobně, všechno ve všech případech jde o lágry NKVD. To znamená, když na ně narazíte v bývalé literatuře, která vyšla před rokem 89, tak je potřeba nazývat věci pravými jmény. Část Čechoslováků Sovětský svaz opustila. Poměrně malý kádr tam zůstal. Tady je vidět taková skupinka z nich vlastně v takových těch vatovaných mundurech lágrových. S tím, že vlastně až do napadení Sovětského svazu se Sovětský svaz tvářil, že vlastně celkem není co s těmi Čechoslováky řešit. Situace se změnila v roce 1941, kdy byli příslušníci téhle skupiny soustředěni v městečku Buzuluk,
které bylo vybráno vlastně jako za místo zrodu Československé armády na území Sovětského svazu a postupně začal, řekněme, takové shledávání Čechů, kteří se nalézají na území Sovětského svazu a kteří by do té jednotky vstoupili. Tady je potřeba říci, že v té době nikdo vlastně přesně nevíme dodnes, kolik bylo v Gulagu stovek, tisíc, desítek tisíc bývalých občanů Československé republiky, zejména z bývalé podkarpatské Rusy, kteří po okupaci podkarpatské Rusy Maďary odešli do Sovětského svazu, kde chtěli bojovat jako proti nacistům za Československou republiku a kde byli za přechod hranic odsouzeni k různým trestům od 3 let výše. A kdy vlastně skutečně nevíme, jako jestli kolik z nich tam zahynulo. Nemáme naprosto sebemenší představu, jestli se jednalo o stovky nebo tisíce lidí. Protože když v roce 1941-42 probíhala jednání s oficiálními ruskými místy, která dala pokyn těm třeba velitelům těch táborů, že mají bývalé československé občany propouštět a odesílat do Buzuluku, tak často třeba došlo k tomu, že tam tak, co seš, ty seš podkarpatská Rus, Rusín jako Rus, tak tady zůstaneš. V té době navíc spousta těch lidí už byla mrtvých, to znamená, nevíme vlastně, skutečně nemáme tušení, kolik jich přišlo o život. Ti, kteří přijížděli do Buzuluku z Gulagu, byli valnou většinou v tak šíleném zdravotním stavu, že mnozí z nich ještě v Buzuluku pomřeli. Běžně přijížděli dospělí muži, kteří vážili 35-40 kilo. Naprosto zubožení v zoufalém stavu, takže tenhle ten snímek je docela zajímavý, je z léta roku 1942, to je setkání dvou legend, to je, kdy poprvé do Sovětského svazu přijel ministr národní obrany armádní generál, tehdy ještě divizní generál Sergej Inger, zdraví se s nadporučíkem pěchoty Otakarem Jarošem, pozdějším velitelem první československé nebo roty prvního československého samostatného polního praporu v Sovětském svazu, který padl při obraně Sokolova. Tohle je snímek z ledna roku 1943, kdy českoslovenští vojáci, mimochodem oblečení do britských uniform, které byly dodány na území Sovětského svazu pro polskou Andersovou armádu, která tam měla být organizována, ovšem Poláci mezi tím došlo k odhalení, nebo přičem Poláci začali být trošku nervózní z toho, že nemohou sehnat přibližně 30 tisíc svých důstojníků, kteří někde by měli být na území Sovětského svazu a Sověti tak nějak nevěděli, kde jsou. Takže jako pak se zjistilo, že teda všechny postříleli v Katyni a na dalších asi 10 místech. Takže v té době se Poláci rozhodli, že odjedou, nicméně ty uniformy už tam byly, tak se pak nakonec přidali Čechům. Takže tady vlastně jsou naši v britských uniformách. Je to předávání praporu vlastně prvnímu československému samostatnému polnímu praporu Buzuluku. Přebírající je Ludvík Svoboda, velitel praporu, předávající je náčelník Československé vojenské mise v Sovětském svazu Heldor Píka, popravený komunisty na 20. června 1949 v Plzni na Borech. Samozřejmě ani jeden z nich v tu chvíli ještě neví, jak se jejich životní osudy budou odvíjet. Podobně zajímavé byly osudy třeba této trojice mužů, to už je z roku 1943, protože to nasazení Čechoslováků na východní frontě bylo často velice úspěšné, například v bojích o Kyjev byly právě československé jednotky těmi prvními, kterým se podařilo prorazit do centra města. A vyznamenali se vlastně v bojích o Kyjev 3 českoslovenští tankisté, nebo samopalník a 2 tankisté. Antonín Sochor, Josef Buršík a Richard Tesařík, všichni dostali zlatou hvězdu hrdiny Sovětského svazu za tehdy prokázané hrdinství. Zase ty osudy se rozdělily. Antonín Sochor zahynul v roce 50 v nikdy neobjasněné dopravní nehodě v jednom výcvikovém prostoru tady u nás. Richard Tesařík se nakonec byl propuštěn z armády a dá se říct, že si pomohl alkoholem k tomu, aby se dorazil. Josef Buršík byl, ač hrdina Sovětského svazu komunisty, uvězněn po únoru 1948, podařilo se mu z vězení utéct a dožil vlastně ve Velké Británii, kde byl v exilu. Ještě jsem se vrátil, byl pak nakonec povýšen na generála po roce 1990. Pokud jde o nasazení armády zahraničí, tak jednou ze zajímavostí je nasazení našeho letectva, protože z části příslušníků britského královského letectva, kteří byli odesláni z Velké Británie do Sovětského svazu, byl postaven první československý samostatný stíhací pluk, který byl nasazený
už v září 1944 na pomoc slovenskému národnímu povstání. Tady je vlastně jeden z Lavočkinu na letišti Triduby na Slovensku, kde vlastně ty, je to trošku zvláštní situace, kdy tam operovali vlastně z obsazeného území nebo obklíčeného území uprostřed vlastně Němci obklíčeného území letectvo jako řekněme partizánská jednotka. Tohle jsou příslušníci naší druhé československé paradezantní brigády, kteří odlétají vlastně na pomoc slovenskému národnímu povstání. A tady je aspoň jeden obrázek vlastně jednoho z obrněných vlaků, které používala povstalecká armáda v roce 1944 v boji proti Němcům. Tenhle smutný obrázek je pořízený 7. října 1944. Je to taková zvláštní, ta rakev s mrtvým generálem nesou čtyři generálové. Svoboda, Klapálek, Boček a Hasal. A v té rakvi je velitel 1. československé brigády, který padl 6. října 1944, Jaroslav Vedral Sázavský, který byl vlastně jediným generálem naším, který padl vlastně na přímé frontě za druhé světové války. Najelo jeho auto, najelo na protitankovou minu, kousek za státní hranicí, kousíček od Dukelského průsmyku. A byl vlastně pochovaný na hřbitově, vlastně dodnes leží vlastně na Dukle. Tady jsou ještě potom záběry vlastně z Ostravy, kam dorazili příslušníci 1. československé samostatné tankové brigády. Tady opět Josef Buršík s osádkou svého tanku, takže aspoň jeden vlastně ze snímků našich vojáků. Dá se říci, že jestliže jsme měli ve Velké Británii za druhé světové války zpočátku nějakých 4,5 tisíce vojáků, pak přibylo přibližně nějaká tisícovka ze středního východu, tak na té východní frontě se začal budovat armádní sbor, který ze začátku vlastně byl, jeho první brigáda byla složena z vojáků, kteří valnou většinou prošli gulagem a bylo tam poměrně vysoké procento vlastně kluků z Podkarpatské Rusy. Druhá brigáda paradezantní byla postavena ze Slováků, kteří dezertovali na východní frontě u Melitopole příslušníků rychlé divize, kteří přešli k Rusům. A třetí brigáda byla postavena z Voliňáků, zase z krajanů z Volině, kteří vlastně narukovali do naší armády. Potom tam byly samozřejmě další podpůrné jednotky, ale důstojnický sbor, protože bylo málo důstojníků, valnou většinou přijel z Velké Británie v transportech v roce 1943-44. To znamená, ten armádní sbor je docela zajímavou sestavou vlastně lidí z nejrůznějších složek vlastně naší zahraniční armády a s tím, že čtvrtá brigáda je potom valnou většinou stavěna potom z krajanů, kteří nebo z krajanů už ze Slováků na území Československé republiky. Tady bych se malinko vrátil jenom k té naší obrněné brigádě ve Velké Británii. Ta byla nasazena bojově u Dunkerku na podzim roku 1944, kde vlastně převzala úsek, kde byly vlastně velká německá osádka tohoto přístavu severofrancouzského. A naši dostali za úkol vlastně tenhle přístav obléhat. Někdy můžete narazit na to, že někdo říká, že to bylo kvůli tomu, že vlastně Britové jim nechtěli svěřit Čechům žádný složitější úkol a že nechali vlastně obléhat německou posádku, dokud se nevzdá. Ta situace byla složitější. Dalšímu nasazení třeba československé brigády ze západu, třeba při osvobozování Československa, bránila jedna věc a to byla nemožnost doplňovat ztráty. Vlastně ty zahraniční jednotky celou dobu vlastně se potýkaly s tím, že vlastně neměli kde brát další vojáky. Měli to, co měli, ale žádné další sebrat nikde nemohli, protože nebylo kde. Zná, kdyby náhodou třeba v průběhu těch bojů ta brigáda dostala do nějaké složité situace a měla velké ztráty, tak najednou nebylo možné přivést tam dalších 300-400 Čechoslováků, kterým by se ty díry zalepily. To znamená, vlastně proto dostali za úkol nebo tenhle říkám, obléhání německé posádky. Když říkám, pokusili se o několik útoků, často úspěšných, ale kam tady máme aspoň ty příslušníky brigády někde v bojích okolí Dunkerku. A tohle už jsou vlastně po příjezdu do Prahy, vlastně jeden z tanků Cromwell před obecním domem. Mezitím samozřejmě v Praze došlo k závěru války, se bavíme skutečně o závěru války k velkému povstání a jenom povstání pražské nebo povstání v českých zemích by bylo na strašně dlouhé povídání. Tady aspoň jeden z záběrů vlastně na vyhořelou staroměstskou radnici, zničený tank Hetzer tady v popředí. Ale tady určitě stojí za zmínku jedna věc, nejenom to pražské povstání, ale pražské povstání vlastně bylo naplněním toho, na co se začala podzemní armáda i legální hnutí připravovat už v roce 1939.
vlastně armáda podzemní, která tehdy vytvářela obranu národa jako vlastně takovou odbojovou složku, počítala s tím, že v případě konfliktu Německa se spojenci bude zapotřebí, až se ta fronta přiblíží k našim hranicím, vyvolat celonárodní povstání, které vlastně pomůže osvobození Československa vlastně po boku spojenců. Je potřeba říct, že do odboje skutečně proti nacistům na té domácí frontě se zapojili opravdu 10 000 lidí. Ty ztráty jsou na životech jsou opravdu enormně vysoké. Když vzal jenom armádu, tak prakticky každý pátý generál, který byl ve službě v roce 1938, byl nacisty buď popraven nebo umučen. Každý třetí důstojník generálního štábu, což byla taková elita armády, který byl ve službě v roce 1938, byl popraven nebo umučen. V některých složkách důstojnického sboru, třeba u těch mladých důstojníků, jsou opravdu desítky, stovky vlastně popravených a umučených lidí. To znamená, hovořit o té armádě jako o armádě, která nebojovala, je velice, bych řekl, neslušné, protože to není pravda. Ty ztráty třeba na velitelském sboru Československé armády nebo Československé branné moci jsou srovnatelné s jakoukoliv armádou, která prošla válečným konfliktem, dokonce i s Polskem, což myslím si, že prošla ztrátami enormními při vedení bojové činnosti. Dokonce v té souvislosti asi stojí za to zmínit deník jednoho z našich důstojníků, který působil na Středním východě, který si tam napsal, já jsem ten deník kdysi měl v ruce, kdy reagoval na Heydrichiádu a na to, co se tady dělo v létě do roku 1942 a píše tam o tom, že jak je strašně odlišná ta druhá válka od té první. Že tehdy byly hrdinové za hranicemi a dneska jsou to ti, kteří jsou doma. A co je ten vlastně náš zaháleční život, myšlel na Středním východě proti tomu, čím si procházejí ti doma těmi hrůzami. A potom pak píše, že až jednou půjdu domů, pokud to přežiju, tak půjdu hodně potichu a kolem humen. Takže myslím si, že to, co někdo má takovou tu tendenci tady občas, někteří publicisté nebo historikové říkat, jako vlastně opravdu jsme měli jenom pár zahraničních vojáků, kteří byli hrdinové a ten zbytek vlastně jako tady kolaboroval, není to pravda. Není to pravda, ti lidé lžou, protože tady, ano, samozřejmě našli se ti, kteří kolaborovali, ale byl to zlomek. A nehledě na to, neznám jiný evropský národ, který by si tak ochotně sypal popel na hlavu, jako to děláme my, a neprávem. Protože jako, vemte si jenom, jak často hovoří Francouzi, Holanďané, Belgičané a jiní o svých jednotkách SS, které se dopouštěly zvěrstev i na vlastním obyvatelstvu ve Francii. Oradour-sur-Glane, to vraždění tam prováděli Alsasani, Lotrinčani, příslušníci SS. Já si vzpomínám na jednu takovou zajímavou situaci, jsem mluvil se svým kolegou, to byl ředitel Ústavu pro studium dějin druhé světové války v Amsterdamu, panem profesorem Schultenem, a on se mě tehdy někdy ptal, to už je 20 let. Říká, hele, kolik vy jste měli těch lidí ve Velké Británii? Já jsem říkal, no tak asi 4 000 u pěšáků, tisícovku u letectva, tak 5 000–6 000. A on říká, no my 10 000. A já jsem říkal, no víš, ono, my jsme tehdy jako odcházeli, složitě ty lidi odcházeli vlastně za hranice, museli utíkat, vy jste přeci jenom tam jako bojovali, že odešli třeba celý jednotky. On říkal, počkej, moment, to jako se nějak omlouváš nebo to? Já jsem říkal, no ne, já se to snažím vysvětlit. On říkal, no, tak to je úplně zbytečný. Takovým si my jsme měli 10 000 lidí ve Velké Británii a 25 000 lidí v SS. A vy tenhle problém neřešíte. A je to tak. My jako skutečně jsme po boku nacistického Německa nebojovali. Což myslím, že stojí za to si připomínat, protože opravdu jako nemáme v tomhle tom, nebo řekněme takhle, máme v tomhle tom čisté svědomí ke zbytku Evropy, na rozdíl od některých jiných zemí, které, řekněme, tohle to nemají. No. To, co se dělo po válce, samozřejmě válka končila s tím, že už to byla válka, kde se přerýsovávaly hranice a měnily se dost výrazným způsobem, a bez ohledu na to, jestli ten hrdina přišel z východu, ze západu nebo z domácí fronty, často skončil poměrně velice brzy hodně špatně. Často se hovoří o tom, že cílem nebo obětí těch komunistických perzekucí po únoru 1948 se stali západní letci. Já si troufám říct, že to není pravda.
protože opravdu se tou obětí perzekucí stali napříč prakticky všichni. Bez ohledu na to, jestli přišel z východu nebo ze západu, jestli bojoval tady na domácí frontě, z tůstojnického sboru bylo do 2 let po únoru vyházeno z armády 85% lidí. 85%. Nastupovali místo nich často lidé, kteří mnohdy ani neměli číst a psát. A říkám to, zacházení z hrdiny, které my jsme si předvedli ve 20. století, je skutečně ostudnou kapitolou našich moderních dějin. A myslím si, že bychom se měli opravdu výrazně snažit o to, abychom na něco podobného si nezadělali ještě v současnosti, protože já vždycky často používám jeden výrok, který jsem slyšel od jednoho válečného veterána, který říkával, že národu, který si neváží svých rodinů, hrozí, že nebude žádné mít, až je bude skutečně potřebovat. A myslím si, že je to věc docela pravdivá. Já bych v tuhle chvíli přestal s mým povídáním, protože jsem vás zahltil strašně spoustem čísel a dalšími nesmysly. Mluvil jsem skoro 1,5 hodiny, což je dost dlouho. A pokud máte ještě vysílu, tak jsem samozřejmě připraven odpovědět na otázky, pokud nějaké budete mít. Ale jinak v každém případě už v tuto chvíli děkuju za pozornost. Pane plukovníku, taky moc děkuju za skvělou přednášku, kde samozřejmě čekáme všichni asi pohavou diskuzi, ne? Tak se ptejte, páčte se. Vždycky se v této souvislosti vždycky vzpomínám, ale takovou krásnou tu epiku, vždycky vyhlašte se to. První, co všichni udělají, je takový to, jak jsme měli na základní škole. Někdo jiný. Tak, pane kolego, prosím. Tak se vás prosím vás chtěl zeptat, můj známý se z pečatelskou službu stará o muže, který za druhé světové války vlítal v Anglii. Ke konci války na Spitfireu a na začátku na bombardéru a na jeho slovo, bohužel jsem se s ním týdnu už neviděl, takže nevím, jak to přesně vítal na začátku války na Dornier. Mně se to zdálo zvláštní, že jsem se k tomu něco najít a nic jsem nenašel. Jestli nevíte, jestli to vůbec bylo možné, nebo jestli si něco takového dělal. V Anglii, že vlítal na Německu letadlem, ne? Takhle bylo několik případů, kdy ve Velké Británii nouzově přistála německá letadla, která byla třeba poškozená a britská armáda samozřejmě s nimi dělala pokusy, stejně jako dělali Němci pokusy třeba s našimi letadly, s kodouhností, s jedním naším Wellingtonem, který přistál omylem v severní Francii nebo Holandsku. Takže nemohu vyloučit, že někdo strávil několik hodin ve vzduchu vlastně na kořistním letadle, ale přiznám se, já jsem byl vždycky, ať už z hlediska svého vyškolení, tak jsem byl pozemák. Takže se přiznám bez mučení, že o letectvu toho moc nevím. Vím nějaké základní věci a znám některé letce, ale tam bych potom opravdu asi doporučil, v tuto dobu asi myslím, že můj bývalý kolega z VHU Jiří Rajlich je asi, pokud je o letectvu, asi tou osobou nejpovolanější, a který by možná už, kdyby tady stál teďka na mém místě, tak ze sebe vysype jméno, rodné číslo a tak dále toho letce, o kterém hovoříte. A zmíní trupové číslo toho letounu, na kterém lítal toho Dornieru a kolik dětí měl ten německý letec, který s ním v Británii přistál. Ale přiznám se, že skutečně nevím. Ale nevylučuju to. Nevylučuju to s tím, že to, co tam je vlastně, co jste zmiňoval tu druhou variantu, že vlastně lítal i na bombardéru, i na stíhačce, byla celá řada lidí, kteří prošli vlastně nejdříve vlastně jako letající personál, jako střelci, navigátoři a podobně, a pak třeba vyškoleni jako sami jako letci. I když častější bylo, že přesedli řekněme jenom v rámci toho svého typu letadla, to znamená, že šli z navigátora na letce, spíš bombardovacího letounu než stíhače. Ale jako, když si vezmete vlastně, když Československé letectvo, když začínalo ve Velké Británii, mělo přibližně 500 lidí. Ztráty Československého letectva jsou 500, zhruba, plus minus. To znamená, vlastně dá se říct, že všichni padli. Takže postupně z těch pozemních jednotek
a dokonce i z toho středního východu, co přišli do Velké Británie, hlásili se lidi k letecu, měli zájem létat buď jako letající personál, anebo dokonce jako piloti, prošli pilotním výcvikem a někteří to stihli, takže i tam může být celá řada lidí, kteří ač původně pěšáci, tak nakonec se dostali do vzduchu. A říkám, nevylučuju to. Není to obvyklé, ale není to nepravděpodobné. Tady se vždycky klade ta otázka, měli, neměli. Ono tam je jeden kouzelný moment, že já jsem přesvědčen, že ta armáda by začala bojovat v okamžiku, kdyby ta republika byla napadena. Ale nám vlastně ta možnost jako výběru bránit se, nebránit se, vlastně nebyla nikdy dána. Jako na nás nikdo nezautočil. Jako tady vlastně se připravovala německá armáda, ale já jsem říkám, opravdu jsem procházel docela usilovně v německých archivech materiály německé armády z roku 1938. Dokonce takhle německá armáda opravdu na ten podzim roku 1938 nebyla ten konflikt připravena. Stejně jako my jsme se zoufale připravovali a doháněli jsme to časové zpoždění z těch 20. respektive počátku 30. let, tak oni na tom byli obdobně. Tam jsou německá armáda jenom vlastně od roku 630 do toho 38. prošla asi 7 velkými reorganizacemi. Kdy se permanentně měnili vlastně řídící štáby, vznikaly nové vyšší jednotky. Vlastně, a ještě než si všechno sedlo, tak zase probíhala další reorganizace. Já neznám v dějinách nic podobného, snad výjimku reorganizace téhle armády, té naší, kde někdo říká, že máme jednu reorganizaci za druhou, já říkám, že ta, která začala v roce 90, ještě neskončila. Tak co půl roku pořád, jako jenom ty souvislosti s přechodem na státní službu jsme se reorganizovali asi třikrát. Já se vzpomínám, možná to je trochu jedovatý, jedovatou poznámku, v roce asi 91, 92. Jsem jako mladý nadporučík dělal pomocníka dozorčího posádky a ten tehdy dozorčí volal nějakému svému kamarádovi a říká mu, ne Fando, reorganizace armády není ještě ukončena, některé útvary jsou dosud bojeschopné. Vždycky se najít, já teď už možná trošku z hořkostí vzpomenu, ale abych neutíkal od té vaší otázky. To znamená, na nás vlastně nikdo nezautočil. Já jsem přesvědčený, že kdyby k tomu útoku došla, armáda tu republiku bránila. Já jsem přesvědčen, že Hitler si to vykalkuloval, tak když se utuknul Chamberlaina a Daladiera, že to je opravdu že jde o politické hráče možná třetí nebo čtvrté kategorie. A on je v pozici koňského handlíře, který těm exotům prodáné chromou kobylu, ale bez nohou a bez zubů. A hnal to všechno prakticky vyhrožováním, takže oni ve snaze jako tak ještě dáme tohle, ještě dáme tohle, ještě dáme tohle, tak jako jenom, aby se neválčili. Já jsem svého času měl na tuhle otázku, které samozřejmě kdokoliv se zabývá Mnichovem, tak tuhle otázku dostane. Já jsem odpovídal vždycky, jako, jestli jsme se měli, neměli bránit, já jsem říkal, nemohli, ale měli. Nemohli, tam mám to, že ta armáda opravdu na to připravená nebyla. Přestože byly vynaložené obrovské finanční prostředky, přestože to úsilí, které vynaložili ti naši předkové, bylo neuvěřitelné. Jako já, kdybych jenom vzal třeba otázku výstavby upevnění, tak za pouhé 3 roky, vlastně řekněme na podzim 34 se o tom rozhodlo a začali se hledat první místa, kde to opevnění bude stát a o 4 roky později stálo po republice 10 000 objektů lehkého opevnění a téměř 300 objektů těžkého opevnění, s tím, že ta výstavba byla rozjetá na plné pecky. Jako byly vyrobeny nové moderní pevnostní zbraně, které říkám, opravdu nikdo, to jsou neuvěřitelná čísla a rychlost, jakou se to dělá. Když došlo k Anschlussu Rakouska, ten samý den je porada, která řeší, co dělat s odkrytými hranicemi na jihu Moravy a po měsíci probíhají zadávací řízení na první objekty těžkého opevnění a stavební práce se rozebenou v létě a v září tam stojí 6 pěchotních srubů a dalších 20 objektů je rozestavených. To znamená, ta rychlost je neuvěřitelná. Ale říkám, nemohli,
nepřipravenost, nedostatečná výzbroj, ale měli, a to je to druhý, jo. To je, jsou někdy chvíle, kdy se asi do toho konfliktu jít musí, kdy ty škody na těch padlých jsou možná nižší v těch několika dnech, než potom během let okupace a toho ražení, které tady bylo. Takhle, my jsme jeden z málo států, který nikdy spočítal své padlé z druhé světové války. To nemyslím ani na čísla, to už vůbec nehořím o jménech. Obecně se udává číslo 360 tisíc, které se vynořilo kdesi v letě roku 1945, a osobně si myslím, že to absolutní hausnumero, když jsme se snažili k něčemu dopočítat, jsme zhruba na 4 milionů. I tak je to šílené číslo. A já vždycky říkám, že pokud tady těchto 4 milionů lidí mělo přijít o život, pokud už jim to někdo napsal do nějaké knihy osudu, tak jako měli mít právo tedy ten život přijít někde s puškou v ruce v zákopu, a ne jako dobytek někde zmacpaný do plynový komory a pod gilotinu někde v pankrátský spirálně nebo v Placenze. Takže Poláci projeli rok po nás tu válku, jako do dneska se hlásí k lidinům z kampání Řešňavy. Jako nikdo neřeší, tu válku projeli. Oni do té války vyjeli, oni tu válku odválčili, a nikdo nemůže říct, že jsou dva bělosti. Já si taky troufám, že možná to už jsou takový ty kdyby, jo. Ale osobně si myslím, že kdybychom válčili v 38. roce, by třeba možná si někdo víc rozmešil, se k nám letí 68. Polákům v tom 81. nevyjeli. Protože samozřejmě předpokládalo, že jako Poláci se tomu brání. Stejně tak se podívejte na současný vývoj, jak se k tomu staví některý lidé u nás, jak se k tomu staví v Polsku. Že jako já, jako tohle bránit, nebránit, myslím, že jsou dva národy v Evropě, které by si tuhle otázku vůbec nemohl položit, jsou Poláci a Srbové. Ty o tom tebe nevažu. To je přesně samozřejmě. Myslím si, že to byla chyba. A že ty ztráty, které ten stát, nebo ten národ utrpěl, a navíc samozřejmě za té války, a to je možná ještě jeden takový podpůrný argument, za té války se vám ty ztráty rozkládají po všech vrstvách společnosti. Padnou dělníci, padnou univerzitní profesoři, padnou lékaři, ale ty nacisti vyvraždili systematicky elitu. Když se podíváte na ty popravené, tak to jsou právě, ano, jsou tam taky ty dělníci, ale ten poměr je úplně někde jinde, a jsou tam, říkám, kněží, důstojnický sbor, inteligence. Z hlediska inteligence a důstojnického sboru armády, to je vložně genocid. To je normálně brutál, naprosto cílná záležitost. Největší oběť je právě mezi chytrýma lidma. Jirko, prosím. Já teda, plukovníku, když vás poslouchám, tak mě má hrůza z toho všeho, jaké paralely je možné najít v dnešní době s tím, co se dělo za první světové války, za druhé světové války. Přiznám se, když jsme měli dějepis ve škole, na nějaké střední škole naposled, tak ten svět se zdal hrozně jednoduchý a černobílý. A nechápali jsme jako děti, proč ti lidi válčili. Teď, když jako to poslouchám a zase si to promítám do té současnosti, tak mám obavu, že svět, tak jako známe dneska, za dalších 20 let nebude tak, jako známe dneska. Bude úplně jiný. A troufám si tvrdit, že si to nedokážeme ani představit. Ale chtěl jsem se vás zeptat, existuje nějaká paralela? Jako mluvil jste o tom Mnichovu, teď vlastně podobně tu funguje rozpínavost Ruské republiky vlastně na Krymu, a zase opět, jo, Čečensko začalo to tím, pokračovalo tím, pokračuje tím Krymem, pokračuje to dál do Ukrajiny kusováním postupným, kdy se stále hovoří o nějakém, tak budeme zdrženliví, nehrajme to, nehrajme si se zbraněma, prostě dejme to tomu Rusku, ono se sklidní, Putin dá pokoj. Dá se říct, že nějaká taková paralela
skutečně s tím Mnichovem a v tou dnešní situací existuje. Dá se to jako přirovnat, když tehdejší, řekněme, politická situace byla odlišná oproti té dnešní, ale dá se to nějak vůbec srovnat? No, já myslím, že jste si částečně odpověděl. Já se přiznám, že jenom si třeba vemte sami, když si promítnete zpátky, třeba 2 roky zpátky, jak se v posledních měsících zvýšila frekvence slova válka. Prakticky napříč všude. Co před 2 lety říkal, nebyl žádný konflikt na Ukrajině, zkrátka Islámský stát říkala něco opravdu jenom velice úzké hrstce zasvěcených. A teďka z toho máme docela poměrně značné problémy v současného světa. To samozřejmě a pod vlivem hlavně toho, co se děje třeba na Ukrajině, anebo co momentálně předvádí ve svých videích, jako Islámský stát nám trošku unikal, že stejný průsr máme, ale stejný soud s prachem nám hoří v Africe. A je celkem jedno, jestli je to ten sever, nebo je to Mali, nebo je to Nigérie, nebo je to Kenia. Já říkám s určitou takovou, vzpomínám, když někdy v roce 89, když potom se začalo hovořit o konci dějin. Jo. Vlastně už tady nebudou dějiny, protože skončil konflikt mezi Východem a Západem a že už vlastně nic se dít nebude. Že vlastně dějiny skončily, tak jako to si myslím, že bohužel nás velice rychle vyvedlo z omylu. A já si jako... Je zvláštní, jak někteří lidé říkají, že vlastně třeba ten konflikt na Ukrajině je vyvolán rozpínavostí NATO, které jako expanduje směrem k ruským hranicím. Já jako jsem zatím neviděl jediný stát, který by byl donucen k tomu, aby vstoupil do NATO. Jako vždycky spíš to je tak, že prosebně lomí rukama a prosí, aby už je pro Boha to NATO převedlo z partnerství pro mír do NATO. Protože to NATO vzhledem ke svým vzájemným, řekněme, partnerským vazbám, jako jeden za všichni za jedno, je představuje určitou jako formu ochrany pro ty ostatní. Jak my mohli zase na druhou stranu, tam je kouzelná jiná situace, že jsem slyšel a opravdu jsem si to nevymyslel, že někdo jsem slyšel, mi říkal, no ale my tu armádu vůbec nepotřebujeme, my jsme přece v NATO, že? Ale my jsme to NATO. Jo, to je ten drobný problém, to znamená, tady já vidím opravdu jako, jestliže vstoupilo, se staly členy na to země pobaltské, tak jako asi je to jejich zkušenost bytostná, kterou mají se svým východním sousedem a kdy dospěli k závěru, že zajistit vlastní bezpečnost mohou pouze tímhle způsobem. Já třeba si velice dobře pamatuju na to, že na počátku 90. let jako asi si těžko by někdo uvědomil, že v roce 99 budeme členy NATO. Si velice dobře pamatuju na to období, kdy jako víceméně ještě kolem roku 95, to jsme byli v rámci partnerství pro mír začleněni, probíhala společná cvičení, společné nasazení, ale všichni to brali tak, že do NATO bychom případně mohli být, jakože budeme, všechno se bude připravovat tak, aby byly, řekněme, kompatibilní systémy velení, řízení a tak dále, kompatibilní, aby byly jazykově připravení důstojníci, kteří by byli schopni komunikovat v angličtině a podobně. A že do NATO vstoupíme teprve, kdyby byl nějaký velký průšvih v rámci nějakého radikálního ohrožení, protože nikdo nechtěl dráždit Rusy. Nakonec skutečně už v průběhu vlastně těch 90. let vlastně najednou jako tam vstoupily jedna země, další země a spojená třeba na schizofrenii absolutní, kdy vlastně my jsme byli členy NATO a Slovensko nebylo. Jako kdy to bylo spojené s takovými někdy komickými momenty, komickými tedy v úvozovkách, že například v rámci archivní rozluky na Slovensku dodnes zůstala kompletní spisová dokumentace personálních spisů všech vojáků z povolání. Dodnes. To znamená, prakticky kdokoliv mohl, doteď může se vám hrabat v osobních věcech, vašich životopisech, osobních vazbách, adresách vašich příbuzných, protože to všechno na Slovensku. Jako, a tehdy to byla nečlenská země na to a tady my jsme byli, jako, je to, byly to některé jako, věci, ale abych se vrátil k tomu, co jste říkal, jako, já bohužel jako, ty paralely vidím. Jo. A pokud někdo říká, že mluví právem, že má právo mluvit jménem všech Rusů, tak slyším toho Adolfa Hitlera, který říká, že má právo zastupovat všechny Němce. Že? Já se obávám, že bohužel tohle už tady jako bylo. Jo.
Stejně tak probíhalo výcvik, kdybych vzal na naši republiku, tak byli cvičeni dobrovolníci sudetoněmeckého Freikorpsu v německých základnách na německém území, kteří pak byli vysíláni k útokům na četnické stanice a stanice finanční stráže v našem pohraničí a k útokům proti Čechům, ale na tom našem území v tom 38. roce zdaleka neoperují jenom jednotky sudetoněmeckého Freikorpsu, to jsou tady zaznamenány, a to i fotograficky, jednotky SS. Takže jako já jako říkám, na mě to bohužel, jako až mi z toho špatně jako chvílema, jako jak ty paralely jsou, jako kdyby to někdo snad možná chvílema brali přes kopírák. Jako jak je jedna z věcí, která musí v takovéto situaci, pokud chcete s něčím hnout, tak co musíte zvládnout, jsou vlastní lidi. Absolutně zblbnout, vygumovat hlavy, přesvědčit je o vlastní nadřazenosti, o tom, že všichni jsou proti ním, všichni jim ubližují a že potřeba se vrátit k takovým těm, že je dobře, že se jich ostatní bojí a je potřeba se vrátit k velkým postavám minulosti, jako je Ivan Hrozný a další a tak dále. Takže jako, a ta propaganda jede na plné pecky. Jako, takže říkám, já tam mám celou řadu kolegů a musím říct, že fakt je mi z toho fyzicky špatně chvíle. Takže jako, já vás nechci strašit, ale jako já se bojím z toho, co může být. A co to vy jste říkal, že za 20 let ten svět může vypadat úplně jinak, já se bojím, že to může být třeba za 2 roky. Jako nevím. Myslím si, že v tuhle tu chvíli jako ta situace je opravdu vážná. A v tuhle chvíli možná v každém případu zaplať pambu za Ameriku. Zatím pořád je to ještě jedna z mála zemí, která je ochotná si pálit ruce pro ty ostatní. A už si několikrát pálila ruce v Evropě. Přiznám, že už jim pomaličku dochází. Jeden z docela dobrých, takových, jedna z knížek, které popisují dějiny Evropy ve 20. století, se jmenuje Dark Continent. Že vydané v Americe, takže Američanům dochází, že teda dneska vždycky uděláme nějaký průser, aby to nás pak z toho táhli. To je jako ta první, druhá válka ukázali, bez nich by jako to dopadlo asi jedno i druhý hodně blbě. Ale jako ta situace je fakt blbá. Jako ne. A momentálně v tuhle chvíli jako, nevím, takhle byly tady horší věci v 50. letech, kdy ta válka byla víc na spadnutí. Po válce v Koreji, to, že se to spustí v Evropě, byla možná otázka času, byla tady karibská krize, je to vypadalo, že to opravdu taky se spustí a řekl bych, že to bylo daleko možná ještě vyhraněnější a vyhrocenější. Ale rozhodně, jako, jak správně jste říkal, v době, kdy vy, o vás už vůbec nemluvím, ale jiný, když jsme chodili do školy, to byla jako sladká selanka, jako sice, ale jako jak bylo všude, my jsme se tak nějak neuvědomovali. Řečeno s jedním panem učitelem z básníku, že na levo rakety, na pravo rakety a může být třikrát na rakety, mě strašíš kouřením, že? Jako, my jsme se to fakt jako vyjistili, kdo neuvědomoval, myslím si, že teďka je ta situace opravdu vážná. A strašně bude záležet na tom, jak se ten vývoj bude ubírat dál a ukazuje se, že co bych možná viděl jako věc, která může možná sehrát velmi pozitivní roli, je opravdu to, co je znát, a to je forma těch ekonomických sankcí. Oni zdánlivě vypadají jako poměrně bezzubá záležitost, ale ono to cítit je. Ale říkám, nevím, jestli je to ta jediná cesta. Ale možná kombinace několika těchto postupů může pomoct. Jo. Ale rozhodně nežijeme v jednom době, to určitě. Můžu si já teda ten... Já jsem z toho části národu, která dala tohoto principa. S tým, což princíp ako reč môže nekomu byť svoboda, nekomu môže byť agrese, nekomu sebevedomí a tak ďalej. No a když sa podívamo, niečo, co som si zažil, je teď svý mluve aktuálne o tom islamskom státu a jestli je to bezpečné nebo ne, to je teď další otázka. Také som byl svědok i to, když Evropa, třeba i NATO, i Česko,
vytvořilo jeden islamský stát tady v Evropě, který se teď jmenuje Kosovo. A tak je to uvidíme, panové. S tím, což třeba jako jsme měli v Syriu, která, na kterou je NATO nebo třeba Amerika útočila, aby zabránila ten islamský stát, když by se o tom nemluvilo. To sami je NATO měli proti Srbska. První a druhé světové válce Srbové jsou platili velkou cenu, třeba jako i Česi, třeba jako i... Třeba já vidím na Slovaně jako národ a Slovaně jako Slovaně jsou platili opravdu velkou cenu v tom jistu. Teď otázka, jestli je, je ta cena svobody u nás do těch nějakých mezi milion a dva lidí měla tu opravdovou, jak si tomu říct. To, co je princip udělal a pak potom všechno, co se stalo, ten nový stát, který vznikl, ta Jugoslávie, třeba váš československý a tak dále. To jsou teď otázky, jestli je tolik lidí, to jsou desetiny milionů lidí, opravdu mělo tu cenu na to. O tom se může hovořit. A teď, aby to zkrátil, otázka je taková, co když by teď začala ta třetí světová válka, jestli jsme vůbec připraveni k tomu, třeba i vy, jako Češi, v té části na to a další národnosti na východu nebo na západu. A který je ten cíl, který budeme dosáhnout? Ta třetí světová válka, druhá byla desítek milionů života placena, ta třetí bude možná stovky milionů života. Co je ten cíl, který chceme dosáhnout? Nemluvím o tom, jestli agresor Rusko, jestli je třeba Sýrie, Sudán, Kongo, nevím, Libie, nebo na Kuba, nebo najdete si cokoliv chcete. No. Takže z toho pohledu, jestli vůbec takový cíl můžeme už sebi dovolit, nebo musíme pracovat na tom, aby jsme si to už nedovolili, aby jsme ty války zastali od znáte. Já si myslím, že pokud se bavíme o podle mého názoru, řekněme 99% světové populace, tak 99% světové populace lidí by si přálo žít v normální situaci a v míru. Je tady poměrně relativně malý počet lidí, kteří často z důvodu nějakých svých osobních ambicí nebo nějakých věcí, kam mohou to být osobní ambice, mohou to být i finanční věci a tak dále, mají zapotřebí rozdmíchávat nějaké problémy. Si myslím, že pokud by k něčemu došlo, ona je otázka samozřejmě, pokud by to, jestli by to byla světová válka, to, co by nás čekalo, nebo jestli to by to byl nějaký regionálně ohraničený konflikt, jestli to by to byl konflikt vedený konvenčními silami, konvenčními prostředky, nebo jestli by se přistoupilo k nasazení vlastně jaderných zbraní nebo zbraní hromadného činění jiného typu. Já říkám, nejsem prognostik v tomhle, já jsem historik, já většinou hodnotím, co se stalo, ne to, co nás, pevně věřím, nečeká, ale na druhou stranu se stát může. Souhlasím s vámi s jednou věcí, co jste říkal, že jsme si vytvořili docela problematickou záležitost na Balkáně, a to je tedy Kosovo. Myslím si, že já jsem projel do loni touto dobou Albánii, a myslím si, že i Albánie jako taková řeší momentálně problém, jak jsem možná mluvil s celou řadou lidí, kde celá řada mladých lidí začíná inklinovat k radikálnímu islámu, kdy opravdu ty problémy, které tam jsou, to není někde severní Afrika, ale to jsme v Evropě. Musím říct, že pokud jde o ten, co jste zmiňoval, asi málo, když říkal, kdybychom vzali naše členství v NATO, tak si asi nepamatuju na krizovější okamžik, než na situaci, kdy krátce po našem vstupu do NATO byla bombardovaná Jugoslávie. S jak negativní reakcí se to setkalo tady u lidí u nás. Velice negativní reakcí. Já si pamatuju opravdu podpisové akce třeba na Filozofické fakultě v Praze proti NATO a proti bombardování vlastně Bělehradu a tak dále. Ono opravdu, pokud jste zmiňoval víceméně tu záležitost, asi je málo národů, kteří v průběhu 20. století
když bych to hodnotil jako historik, tolikrát buď skutečně podali nebo podávali pomocnou ruku Československu, jako bylo Srbsko, nebo Jugoslávie tehdy ještě. Ať už to bylo v letech první světové války, kam v době, kdy jsem zmiňoval tady to působení našich v rámci srbské armády, nebo meziválečné období, kdy skutečně jeden ze stěžejních partnerů vedle Rumunska byla právě Jugoslávie při vytvoření malé dohody vlastně jako ochrany proti rozpínavosti Maďarska, případnému znovu nastolení vlastně Habsburků v Maďarsku, to bylo jednoznačně prakticky do počátku 30. let hlavním protivníkem československé právě Maďarsko, ne Německo. A kdy v 38. roce dokonce vzniká speciální velitelství naší armády pro přijímání srbských dobrovolníků, které se předpokládalo, že přijdou dobrovolníci ze Srbska bojovat v 38. roce za nás. A jsem měl dokonce možnost procházet i tu farchy v Bělehradě, kde je celá řada dokumentů o 30 let později z roku 68, kde celá řada občanů tehdejší Jugoslávie nabízí jít bojovat proti Rusům do Československa v roce 68, proti okupaci. To znamená samozřejmě mnoho lidí, to srbsko-české spojenectví ve 20. století chápalo jako jednu z klíčových věcí a s tím 99. rokem s bombardováním mělo opravdu zásadní problém. Říkám, to bylo napříč. Mnoho našich vojáků, to je neúplně odpověď na naši otázku, trošku uhýbám někam jinam. Mnoho našich vojáků vlastně z doby působení na Balkáně dříve či později, ať už působili na území Chorvatska, Bosny a Hercegoviny, posléze Kosova, tak dříve či později si na ně začali stěžovat místní kosovští Albánci, protože i Češi najednou zjišťovali, že ne všechno, co se oficiálně prezentuje jako oficiální státní politika, je uplatnitelné na místě, protože z vlastní zkušenosti najednou viděli, kdo je třeba ten agresor, kdo na místě provádí šmelení s drogami, nájemné vraždy a podobně. A takže to stěžování ze strany kosovských Albánců na české vojáky bylo poměrně časté. Se stávalo, že Češi nosili trička s bílými orly a že ta vazba jako k Srbsku tam byla poměrně velice silná. To jako je věc, která... Ale říkám, abych... To je vaše otázka. Já nevím, jak to dopadne, já nevím, co by bylo cílem. Já si myslím, že pro většinu lidí cílem je to žít v míru, existovat v míru a ten mír nějakým způsobem ochránit. Žít v tom světě, který jsme třeba donedávna brali jako svět samozřejmý, ale jak se ukazuje, tak za tu samozřejmost je možná potřeba udělat pro to, aby dále trvala něco více, než jenom čekat. Tím, že já jsem měl možnost svého času, to už je nějaký pátek, byl u nás. Jsem ještě na Vojenském historickém ústavu, u nás byl pan ministr Vudra Škovič. A když jsme vlastně ukazovali věci ze sbírek, protože tam je obrovská sbírka věcí vážících se k Jugoslávii, k Srbsku. A se pamatuju, že jsem tady mu říkal, gospodin ministr, Česi, Srby jsou ve byli bráči. On jako byli je svůj bůh. Děkuji. Říkal to tady v té historii, jak moc třeba jsou podrobný ty seznamy, já nevím, těch legionářů, nebo jakoby se slovenem seznamenou pluku, nebo k určitému legionářům, protože my si myslím, že ta úplně první potka tak má okusnou hmatovičku. Takhle, pokud jde o legionáře, pokud vás přijete do legionáře, tak máte dokonce poměrně vysokou pravděpodobnost, že se o něm dozvíte poměrně dost. Takhle, základ se má začít už prakticky klidně, jakmile se dostanete k internetu. Stačí se podívat na webové stránky Vojenského ústředního aktivu, které jsou www.praha.cz, Vojenský ústřední aktiv Praha.cz. Tam je taková lišta, a tam jsou na věci databáze VHA. Rozklíčnete to a je tam několik databází, jsou tam první, druhá válka, první, první válka, tam to válka nic jenom pro 12-14, ale jsou tam legionáři. Si zadáte vlastně jméno, případně domovskou příslušnost, vám ty lidé vyskočí. Rozklíčnete, máte základní informaci, u jakého
prostě jednotky sloužil, vypadl do zajetí, jaké hodnosti, u jakého roku sloužil velký, kdy se vrátil do republiky, jaké hodnosti, případně vypadl do zajetí. Pokud jsou vyplněné tyhle věci, tak víte, že ten člověk má podepsaný rozhodný poslužní legionářský spis. Což je písemnost, která může být někdy třeba na několik listů papíru, někdy třeba takového pasciklu. To má to vlastně doznamené postupně celou poslužbu toho člověka, od okamžiku, kdy vstoupil do lodí, tam bohužel u nejméně toho, u italských legionářů, tam je poměrně hodně, poměrně málo těch věcí. Pokud je to Rusko, musí teda počítat s tím, že podstatná část těch dokumentů bude ruští. Tím, že samozřejmě někdy tam je pak třeba z novější doby udělaný přepis s překladem, no, takže tím se ale někdy to jsou opravdu všechny detailní třeba citací byly znamenány, z důvodu udělení pro vyznamenání toho vyznamenání. Třeba na některých stránku popsaný, jaký hrdinský skutek vykonal a všem to vyznamenání bylo udělou. To znamená určitě takzvané poslužné legionářské spisy. Pokud pak pokračoval jako voják z povolání, tak se dají samozřejmě vytáhnout kvalifikační listiny, krátký osobní spis, tak dále, to na pak těch věcí už rostl opravdu takzvaným celém řadu, že tam nejde vlastně ručně psaný životopis, další věci, všechny fotografie. Ale jako základ je poslužný legionářský spis. Pak, já se... Tak já mám otázku, na kterou by mi stačila radši do slovy. Ona se týká toho, že vlastně kdy přišel Mnichov, tak českoslovenští občané mají různé cesty, jak vstoupit třeba do ozbrojených složek jiných států a některý z nich zvolili cestu vstupu do cizinecké legie ve Francii. Přičemž pak po vyklažené akce Francie v roce 40 vlastně pokračovala ta jednotka pod režimem fašistické Francie, přičemž ti vojáci pravděpodobně byli trestáni za dezerci, jako kdyby vlastně sloužili v pozděném státě a tak dále. A vlastně ten dotaz chci směřovat tam, že určité ty útvary byly nasazeny na území Syrie a Blízkého východu, kde se snad údajně měli právě také střetnout i s Československým. Je to tak. Opravdu k tomu došlo takhle. Strašně záleželo takhle. I po tom roce 1939, kdy dorazil do Francie, pokud přišel před 1. zářím, tak vlastně musel vstoupit do cizinecké legie a podepisovat kontrakt na 5 let. I ti, co chtěli sloužit vlastně normálně československé armádě. Ti byli propouštěni vlastně z povytknutí války nebo uvolňování pro československou armádu. Pokud tam někdo byl dřív, tak vlastně to, toho se to netýkalo. Ten musel vlastně dosloužit ty závazky s tím, že samozřejmě část z nich opravdu bojovala v Sýrii, a dokonce teďka se přiznám, nevím, kdo z těch našich velitelů, kdo o tom psal paměti, ale teoreticky by to mohl být Lapálek. Tam zmiňuje, že po nějakém boji vlastně proti jednotkám vlastně fašistického režimu, že objevili vlastně řadu hrobů a že některá jména byla česká. Takže určitě k tomhle konfliktu tam myslím, že v 41. nebo 40. roce došlo, ve 40. se myslím. Takže opravdu tam bylo velitelné sobě. A pak bych ještě měl jeden dotaz, ale ten teda trošku jde dál, ještě než za první světovou válku. A já bych se chtěl zeptat, jestli třeba archivy rakousko-uherských pluků, nebo nějaké prostě archivály rakousko-uherských pluků, které slouží na českém území, třeba jsou nějak podobně vedeny ještě na území Rakouska než v českém vojenském ústředním archivu? Nebo jestli je možné ještě něco hledat i jako v rakouských archivech? Určitě ano. Tady byla po roce 1918, když probíhala archivní rozluka mezi Rakouskem a Československem, nebo archivní rozluka Rakousko-Uherského bývalého, tak proběhla úplně jinak ve vztahu nám a ve vztahu k Maďarsku. Maďaři se dohodli s Rakušany, že nadále vlastně nechají archiválie na rakouském území, s tím, že Rakousko se zavázalo platit takzvanou maďarskou archivní delegaci, která vlastně působí ve Vídni dodnes. Je placená vlastně z rozpočtu, myslím, že má asi 5 nebo 7 lidí, šéfem je plukovník. A vlastně bylo to i v době komunistické éry. Permanentně vlastně ta archivní delegace tam je.
U nás došlo k archivní rozluce, to znamená, archiváli byly vráceny teoreticky osob i jednotek, které byly rekrutovány z českých zemí, byly vráceny do nám do republiky oficiálně. Já osobně jsem opravdu narazil na celou řadu personálí, které by měly být u nás, protože ti lidé třeba dále pokračovali v kariéře v československé armádě, které jsem opravdu v Kriegsarchivu ve Vídni našel. A stejně tak u některých kluků, které podle mého názoru ty archiválie měly být po roce 20 vlastně poslány sem, tak jsou v Rakousku. To znamená, já, když bych odpověděl rozhodně, pokud vás zajímají konkrétní věci, tak bych opravdu nevynechal bádání v Kriegsarchivu ve Vídni. Tak to ještě bych na to reagoval, já jsem vlastně už v Kriegsarchivu pátral i ve Staatsarchivu jako osobní údaj a vlastně mně se jedná o to nalézt fotku, ale s tím, že ten člověk, ten konkrétní člověk, kterého hledám, byl v generálské hodnosti, takže jako tam by mohla být asi větší šance než u nějakého jako třeba mužstva, tak, ale v tom Kriegsarchivu a Staatsarchivu, jak si ani v českém vojenském archivu se ta fotka nedochovala. Čili třeba tady zástupci toho historického spolku v Praze, které je 8, které je kampy regiment 8, mi doporučovali, že ještě existuje nějaký archiv v Salzburgu, kde... Tady prakticky jako... Já jsem nehledal generály rakouské, hledal jsem československé, mnohdy ta situace je stejně obtížná jako u těch rakouských, i třeba pro republikových generálů. A mnohdy opravdu to pak končí tím, že fakt se musíte dopátrat příbuzných, jinak nemáte vůbec šanci. Jako zkoušel jsem od, v některých případech od ČTK přes Národní archiv, a často je to naprosto neprůchozí a jste opravdu třeba po 10 letech se dopátráte nějakého rodinného příslušníka a pak na tu fotku narazíte. A nebo třeba vojáka, který třeba pod tím člověkem sloužil a on mu třeba dal fotografii s věnováním. Úplně náhodně stalo se mi to. Jo? Ale je to mravenčí práce neuvěřitelná, jako kolikrát dát to na svět. Děkuju, to mi stačí, já se omlouvám. Ne, pořád. Jenom krátce. Můj děda vstoupil v podstatě do kanadské armády jako, dá se říct, legionář v době, kdy byl členem diaspory ve Spojených státech amerických, kteří tehdy zachovávali neutralitu a jediná možnost, jak zúčastnit se první světové války, byla vstoupit z jeho pohledu teda do kanadské armády. V letech 1919-20 se jako přidělenec Inka podílel na vlastně řekněme ústupu nebo přesunu legionářů ze Sibiře přes Vladivostok, Jokohamu a tak dále, Terstu a podobně. Byl to samozřejmě velký sokol. V roce 1938 jako štábní kapitán se zúčastnil mobilizace. Zúčastnil se aktivně i pražského povstání, naštěstí, že to teda všechno přežil. V armádě už tak nějak nepokračoval. Jeho syn, strýc, zase jako sokol, do armády vstoupil. V rámci československé armády to dotáhl na kapitána. Dál už to nebyl schopen psychicky vydržet. A měl to štěstí, že mu bylo umožněno se aktivně věnovat sportu. A jsem ze smíšeného manželství, takže můj otec jako srbský partizán na Kosovu shodou okolností bojoval teda v rámci partizánů na Kosovu, krmil demobilizované italské vojáky po tom, co Itálie vyhlásila neutralitu, nebo teda se dá říkajíc na druhou stranu. Bojoval s Albánci už tedy v roce 45 a 44 je masivně podporované Hitlerem a jeho myšlenkou podporované Velké Albánie.
a následně se jeho život zavál jako profesionálního vojáka do Chorvatska, kde se stal velitelem výcvikového učiliště, nebo aspoň tak on to nazýval, to je v podstatě jedno. A mimo jiné tedy vyprávěl o tom, jak aktivně se Jugoslávie byla připravena, nebo dokonce některým drobným střetům došlo při střetu Tita se Stalinem, kdy byly podminovaná letiště, vyhlášený plný bojový stav, pohotovosti a tak dále. Vyprávěli o tom, jak v roce 68 byla zase teda Tito připraven jako jediný z takzvaných komunistických lídrů aktivně Československu pomoci. Mimo jiné velká část československé tehdy vlády v čele s ministrem zahraničí trávila takzvanou dovolenou v Jugoslávii, včetně jejich manželek a podobně. Náš ministr zahraničí letěl na zasedání OSN přímo z Jugoslávie, nikoli z tehdejšího Československa. Takže to je jenom takové, a v roce teda, abych to ukončil, v roce 60 zhruba 7 se dostal na soupisku, řekněme, osob určených likvidací ze straně, řekněme, nacionalistů chorvatských, jako profesionální voják, a jak si v roce 70 už armády už měl také plné zuby a nechal se předčasně do hodnosti plukovníka demobilizovat. A teďka se omlouvám za ten takový jako dlouhý úvod, ale otázku na vás. Já bych se chtěl zeptat na vaše pocity. Jaké byly pocity, když jste do Československé socialistické lidové armády, nebo jak se vlastně jmenoval, jsem to nesplet, vstupoval? Předpokládám, že jste tak dělal někdy třeba v 70. 80. letech. To jsem mladší. Tak dobře, tak když jste do ní vstupoval, jaký vaše pocity byly, řekněme, v roce 90, kdy došlo k rozpadu Varšavské smlouvy a celkově mu snad, aspoň já jsem to tehdy tak chápal, k uvolnění té celkového vzduší, pokud neřeknu ve světě, tak v Evropě alespoň. Tak jaké byly tehdy vaše pocity? No a vy už jste to trošku naznačil, jaké byly vaše pocity, když jste vstoupili na to a několik do NATO a několik dní potom vlastně díky Kosovu začaly padat bomby na Jugoslávii. Takže na tyhle tři okamžiky a vaše pocity bych se vás chtěl zeptat. Velice rychle, tak já jsem do armády jako z povolání šel v roce 91. Prakticky odmítal jsem před rokem 89 do armády vstoupit, protože jsem mě vojenské dějiny zajímaly, tak ten tlak různých těch náborářů byl poměrně značný a vždycky jako se o to pokoušel, jak už to bylo na základní škole, na gymnáziu, na vysoké škole, vždycky jako nabídky byly. Nabídky jsem odmítal a vlastně jsem ji přijal vlastně v době, kdy jsem šel na vojnu v roce 1990 na podzim. To už jsem vlastně pracoval v vojenské správě jako historik a tehdy jsem dostal nabídku, jestli nechcete uniformně zůstat. A tehdy jsem jí přijel, protože jsem říkal, že sloužím demokratické zemi a nemám s tím problém sloužit v té armádě, která je. To je možná tu jednu otázku. Pokud jde na tu druhou, myslím si, že moje názory, jako pokud jde o to bombardování, jsem řekl celkem jasně. Navíc myslím, že to může okreslit tím, že v době, kdy byla Jugoslávie bombardovaná, tak u mě u mých rodičů bydleli naši přátelé z Bělehradu. Tak řečeno jejich děti, protože oni sami jako Černohorci řekli, že Bělehrad neopustí, ale pro mě byli strach o děti, tak děti byly u nás v té době. Takže to je další a to třetí jsem tam. No tak on to spojilo s tím, že jaké byly ty souvislosti vlastně rozpadu Varšavské smlouvy. Já si myslím, že pro nás jako obecně, já jsem samozřejmě část vojny absolvoval jako absolvent nebo student vysoké školy, kde jsme museli vlastně tehdy takzvanou vojenskou katedru znát dva roky, jeden den v týdnu, to už teďka asi přijde v kůmu úplně nesmyslné, ale že vždycky ve třetíku se chodilo na jeden den v týdnu, na celý den na takzvanou vojenskou katedru a potom po absolvování dvou let, kde byly docela zkoušky, byly docela prus, musím říct. Myslím, že dokonce každá hodina, kterou jste zameškali, se musela nahrazovat 100%. Což samozřejmě znamenalo třeba, když jste byli nemocní, tak jako potom třeba chodit na tu katedru třeba opravdu
zase mít problémy jinde, protože někde se samozřejmě to víte sami, na některých seminářích, na některých přednáškách se dělá prevence. A to jako ale obecně to nikoho nezajímalo, že byste zkrátka třeba musel opravdu odsedět, fyzicky odsedět samostudiem v tom motole třeba týden v kuse. A nebyla to srdná, potom vlastně pětitýdenní soustředění u vojsk takzvaně, což my jsme měli ve Stříbře u motostřelců. Takže to byla, a potom závěrečné zkoušky, kdo ty zkoušky neudělal, tak mohl jít na dva roky na to, kdo je udělal, když je na rok. No. Takže nebylo to vůbec nic příjemného, takže jako, myslím si, že tehdy by mě někdo říkal, že nakonec skončím v uniformě, tak bych se mohl hodně vysmál. A doteď si pamatuju pak na svého vedoucího ročníku, to byl podplukovník Brabec, jeho bratr byl náčelník generálem, náčelníkem hlavní politické zprávy ČSU a ve mě potkal někdy potom už v 90. letech. Teďka si pamatuju, že to byla vila na Florenci. On stál před mnou, platil u kasy a já mu říkám, dobrý den, pane podplukovníku. Co to říká? Takový pisklavý hlásek. Jako o jeho inteligenci svědčí, takže tehdy nám vykládal. Když mě maminka dávala učit pekařem, netušila, že budu profesorem na třech vysokých školách. Filozofické, právnické a přírodovědecké. Já tam jsem pán, já jsem říkal, dobrý den, a on říkal, co tady děláš, tajemníku? Co děláš? Já jsem říkal, jsem majorem. Chceš dát policii? Ne, já jsem v armádě. A ty hajzle, kdyby ses nechal nalejt, tak jsem za to měl peníze. Takže nenechal jsem se nalejt. Takže jsem asi poslední otázka, když taky už pana plukovníka nezažovali. Nebo to byla taková hezká tečka možná. Zase nakonec po smutným vlastním vyprávění. Takže ještě jednou, pane plukovníku, moc díky. Vám všem taky. Za vaše otázky, vaše aktivitu a přeju krásnou, klidnou, dobrou noc.